Dneska to bude hra Super Frog, jedna z nejlepších plošinovek na Amigu. Já si ji pustím hezky od začátku i s intrem, který se mi teda moc nelíbí, no ale tak, aby to tam bylo taky. Tak, tady máme Krektro, který k tomu neodmyslitelně patří, aspoň pro mě. To odpálím a může to najíždět. Tak, teď by se mělo přehrát intro, který bude asi na dvou disketách, nebo na kolika ze tří. Aspoň si to myslím, nebo něco takového. Ale to intro je úplně něco jiného než ta hra. To je skoro až bych řekl, že to k tomu vůbec nesedí. Tak něco se nám načítá, ale nic se tady neděje. Možná to myslí. Jo, už to něco dělá. Už to něco dělá, tak to bude dobrý. Já ani nevím, jak to teďka začne, jak to bude vypadat, protože já jsem to ještě takhle nespouštěl od začátku. Tak snad to pojede. Třeba to ani nepůjde. A ne, to je úplně naprosto spolehlivá věc. Já bych to mohl sice urychlit, ale nebudu. Já vlastně hraju na rekord, mám takový pocit. Takže bych to, jo, vlastně urychlovat to můžu, dokud nezačnu hrát. A kde je intro? Co to má být? Jo, já už vím, ono se tam musí hodit jiná disketa, aby tam bylo intro. Aha. Ačka, já si ještě takhle natočím kameru. Vždycky, když to tady šteluju, tak všechno je dobrý a pak to zapnu. A kamera je moc vysoko, nízko, nebo prostě úplně jinak. Ještě taková gumová. Vidíte, to zase moc dolů. Já časem si, stejně sjedu, si myslím, že je dobrý. Takže já začnu bez intra, jo. To se mi moc nezdá. Já tady budu chvíli laborovat, jo, ale já tam hodím disketu, co je tam za disketu, já to zjistím. Dám si tady něco, co nebude vidět. Diskety někde, kde jsou, tohle nevidíte, to je strašně tajný. Tady. Tam je první disketa, Takže, že by to intro bylo na třetí třeba, takže já tam šoupnu třetí. Třetí disketu. Je tam, teď to musím nějak restartnout. Control, Amiga, Amiga tady nemám. Tak já to dehnu. Já bych to tady asi nenašel, takhle to udělám reset. Tak. Já si tady budu pokoušet spouštět intro, který se mi nelíbí. No ne, že by se mi úplně nelíbilo, ale... Ale něco to dělá. Takže se třetí diskety to něco načítá. Uvidíme. Jo, je to ono. Jednoho dne v magickém kouzelném království žila princezna. No jo, to jsem vlastně já, ten princ. A chtěla se vdát. Tam bylo něco takového. Ale... Temná recese, jo, co to je recese? Hroznýho, divnýho, ďábelskýho, ne, to je nic kurňa, jaké to slovo. No prostě tenhle, jo. Začal něco tady kout. Jaká ježí baba. Zakázaný smání tam má. Já to radši nebudu překládat. Je to ježibaba? A dělá něco s koštětem. Asi na něm letí, bych řekl. Tak to byl pořádná zákruta. Narvala to do stromu, že jo? Jo. A letí si klidně dál, no, to je nespravedlivý. No tak tyhle jsou z toho vyjevený. Ukradne princeznu. A mě zakeleje. Do žáby.
odsviští pryč. Zůstane smutný žabák. Nevypadá to dobře. Cože, to si měl stihnout přečíst. Tak, žába tady smutný. Narazí na flašku. Lukozáde. A jediný, co jí napadne, je, že to vychlemtá, jo. No jo. A zmutuje do Superfroga. Nefunguje. Špatný záběr. Někdo nedělá, co má dělat. On nezapnul větrák, tenhle lama. Znova natočit. Kamera, jedem. No, teď už to, takhle to má vypadat. No, tak komediální vložka je za náma. Co je tohle? To je takový ten slime s očima. Asi. Takže teďka už tam můžeme dát disk 1, což je hra. Takže hra je na jedničce, na dvojce, intro na trojce. Což se kolikrát to... A press fire. Co je? Když jsem pressnul fire. No. Kolikrát se stalo, že jsme hráli tyhle hry? A intro bylo na poslední, no kolikrát? Asi dvakrát se to mohlo stát, možná. A ani jsme nevěděli, že tam to intro je, protože jsme se na třetí disketu nikdy nedostali. Leda, že bychom to dohráli a pak by nám bylo divný, proč je tam ještě třetí disketa, když jsme hru dohráli a třetí to vůbec nechtělo. Takhle se na to dalo přijít. Já bych tohle možná zrychlil, že radši to dělat nebudu. Ono u té Amigy, když se to zrychluje, tak se to může někdy pokazit a zaseknout. A už takhle tam mám zrychlenou mechaniku disketovou na 800%. Ale to je něco jiného, než ještě úplně turbo zrychlení. Tak já už se můžu připravit. Nehrál jsem to hrozně moc dlouho. Kdysi jsem to dohrál, ale tentokrát se to nestane. To by byl zázrak, kdybych to na poprvé nedohrál. Tak, tohle už jsme viděli. Oči. Připlácné. Tak. Takže já to můžu odstartovat. Podíváme se ještě, co tady máme za volby. Životy 3, 5, 7. Necháme si základ. Game mode. Easy nebo normal, jo? Nevím, v čem je rozdíl. Možná kolik mi to dává životnosti, když něco sežeru. Kolik životnosti mi to bere, když zabijím, nevím. High score si můžu uložit. Level code nemám, takže nic. Takže jdeme zpátky. Tři životy, sakra, to bude zlý. To bude zlejší, než jsem si myslel. Startujem? Ne, já už myslel, že budu hrát. Vyděsili ho vosy. Musím projít kouzelným lesem a najít zlatý klíč. Tak jsem ve světě 1, to je les. Ne, jsem si to chtěl projít. Mě to nenechá. A na čas je to. Tak, já si tady můžu vyžírat věci, za což mám body. Tohle můžu rozšlápnout, protože nemůžu nic jiného dělat zatím. R. Já nevím, co to je. S. To bude speed, to mě zrychlí. A tady bylo něco, co jsem sežral, to mě zase zastaví okamžitě na místě. Tenhle ježek na toho nemůžu skočit a možná je za ním tajná chodba. Tady je hodně tajných chodeb. A tam asi nebude, já tam asi nepůjdu radši. Bodák mě okamžitě zabije a teď jsem sežral takovou vokatou hlavu. Teď můžu střílet a když držím a dávám do stran, tak ono to lítá tam, kam ukazuju. No, respektive jenom do těchto třech směrů. No. Tak tohle je životnost, když to sežeru, já mám plno, takže to žrát nebudu, ale já to sežeru, protože sem už stejně nepůjdu. Tohle mě vypinkne nahoru. A když budu držet nahoru, dostanu se tam? Nedostanu, ježišimaria, tam je ten bodák. Tak zatím radši tam nejdu.
něco hlídá, že? Kam to zeberu stejně. Je to jsem, Maria Banán, ten jsem mohl nechat. Tak je, a šnek, ten je měkej, toho můžu zašlápnout. Jaj, fuj, myslím, že mě to zapíchne. Ale tady je tajná chodba, já ji tam vidím. Jdu tam. Co pak tady bude? Co je? No, dobrý, ještě 36 mincí, vpravo dole to vidím, aby se mi otevřel exit, jinak mě to do exitu nepustí, když ho najdu. Tak znovu tam ještě zkusím vyskočit. Nejde, asi musím mít křídílka, nebo ne, to je blbý ježek, proč už neuhnul, já se tady o něj zabiju. R. Co to je to, r, sakra? Jsem na začátku, když neodstartuju tu hru. Tak tam to je vysvětlený, co to všechno je. Já jsem si to nepřečet samozřejmě. Já je radši zašlápnu, oni tady opruzujou. No tohle oni mě tady vyvraždí ještě v prvním levelu, ale to jsem nečekal. Jsem čekal, že umřu aspoň ve druhém světě. Tam je to taková klasika. A ježiši, hele, skrytý peníze. Jabko tam nechám. Já to nesmím všechno vyžírat, já jsem to nikdy nevyžíral, jenom tak prachy. Pak mi dojde ještě čas. To je čas, pokud to přežiju teda, což teďka nevypadá. A tamhle dole vím, že něco bejvalo, tam by mohlo být něco, co chci. A tady bude asi tajná chodba. Jo. A křídílka. Teďka můžu trošku plachtit. Nemůžu letět nahoru, ale můžu takhle tady plachtiti. Jabka těma se nažeru. Jdu plachtím sem, tohle vyžeru. Hele, já už můžu do exitu. Akorát, že já nevím, kde je. Já se tady ještě stihnu zavraždit. Dává mi to nějaký body, dává. Tak já si to tady požeru hezky. Tak mám času ještě dost. Nevím, jestli mi tady něco dodává čas. A, teď mám životnost plnou. Je tady náchodba? Není, jo. Taková vypadá ta zeď taková tajnochodbácky. No, není. No, to je zrada. Speed. Tak, a exit. Hele, já je tady sejmu. Tak, tohle rošlápnu. A do exitu ještě nejdu, protože tady mám nějaký dobroty. Tak. Aha, tady mám prdlajs. Mám stejně plno, ještě se podívám nahoru. Vypadá, že nic, tady už to nikam nevede. Tak jdu do exitu, první level mám za sebou. Tak a teďka můžu buď tady gamblovat, a nebo... abych něco si vytočil. A nebo když dám collect, tak co? Tak dostanu body. 50 tisíc. Já jdu gamblit. Tady se dají vytočit životy. Takže já si dám start. 10 kreditů mám. No, to by mohlo víc, sakra. To bylo něco hezkého, určitě ty plechovky. Tak znova. 3 plechovky je level code. Aha, tak to nechci. Teď jsem řekl, sakra. A dalo mi to prachu hodně. No dobrý, ale konec. Tyjo, další prachy. Co to je? 200 tisíc. Dobrý. Jako, skoro je dobrý, ale radši bych bral životy. Tak, jo, tam jsem chtěl ještě něco říct. Tam není totiž tolik světů, kolik je tam ukázáno. Tam je jich totiž víc. Tak, teďka nevím, a už to nezjistím, jestli jsem si přinesl ty křídílka z minulého levelu. Protože už jsem si zase sebral nějaký. Tohle to sejmu, podívám se sem doleva. Tak. Tady ten chodící je takový blbej, na něj se blbě trefuje. Jum. Šneku. Prošlápnout. Tak. Tohle projdu spodem, to znám. Tyhle ty sejmu. On člověk, když si zvykne na tohle házecí oko, a pak ho nemá, tak je to docela blbý. Kolik? Ještě 32 mincí. Nahoře mám 3 životy, ty moje hlavy. 3 energie. 3x mě může někdo hryznout. Respektive 4x. Tajná chodba všude. Tak se mi to líbí.
16 peněz, jde to krásně. Ježek. A tady si doplním doplna. Tak opatrně. Ježiši. Ne, zase tenhle skákavec. No. Až umřu, tak se musím podívat na tu titulní obrazovku, co znamená to R. Co to nemůže znamenat, sakra? Je to tady vždycky takhle u bodáků, že by... To není ten stoper, co mě zastaví. Aspoň myslím, že není. Ten funguje jinak. Co ten tady skáče jen tak a nic tady není. Zabít. A možná, kdybych skočil tam, tak tam bude nějaká tajná chodba. Nebo moc skočit tady na to. Nebudu zpátky, já se bojím bodáků. A bojím se dobře. A tady jsem to udělal úplně kravsky a úplně zbytečně. Tam je totiž tajná chodba, která vůbec není potřeba používat. No, já se o to zabiju. No, to. No a teď nemám křídla, nemám oko, nemám nic. Tady. No, úplně trapný. Tak jsem chtěl skočit takhle sem hned. Jsem tak dělával dřív. No. Neviditelnost. Můžu je tady povraždit. No, jaký tam radši nechám. Ale bodáky mě zabíjejí pořád, takže to je nebezpečná neviditelnost. No a teď je přesně ta situace. Tohle bych krásně sejmul toho moucháka. Já nemám oko. Já tady ušlapu radši. Si tady moc tady dovádějí. Tak. Ne, nechte mě. Že ty mrcho. Tak to byl stoper. Mě zastaví, když jsem rozjetý. A zelený S je rozjetí. Speed. Tak tady bude hodně chodeb. Tak, já už můžu do exitu. Se ještě nažeru. A vypadnu tam, kde jsem přišel. Tak rychlost. Moc tomu nebudu věřit. A to je stopka. Tady zase rychlost. A exit. A tady to je. Nebezpečný skok. Oni chtějí, abych tam skočil. Ta osa mě zabila. Omráčila ve vzduchu a spadl jsem do bodáku. Jenže já to dělat nebudu, protože to se dá udělat. Takže jenom běžím. Aspoň jestli si to dobře pamatuju. Tak. Je to úplně bezpečný. Takže neskákat. Tady mě to zastavilo, tam je druhý stopák. Tamhle nahoře určitě něco bude, když tam takhle můžu vyskákat. No jo, já to říkal. Sice tyhle peníze už nepotřebuju. Ježek. Můj největší nepřítel zatím. Stopku jsem taky nepotřeboval, ale když tam je taky s ním. No, tady jsou peníze asi pro ty, co nechodí tajnýma chodbama. Teď už mě nezraní, ale já ho ještě rozdupu. Zadupu ho do země, tohle už tam nechám. Tak tady už nic není a můžu do exitu. Tak a jdu zase gamblit. Jinak bych dostal 40 tisíc. Předtím jsem, myslím, měl 20 tisíc. A vygamblil jsem si 200. Tak zase 9 kreditů. Tak jdem na to. Teďka nechci level code, nechci flašky. Dobrý. Chci něco jiného. Co tam můžu? Dvakrát skóre, extra život, to chci. A to bych musel trefit něco, co k něčemu je, to je k ničemu tohle. Takhle by to nešlo. No já si nezahraju. No zase blbě. Potřebuju 3 zvonky, ale můžu něco držet. Takže já tady zvonky podržím. Jo. Možná se mohu držet jenom ten první, ale tak. A zvonek ať padne. Jo. Něco se stalo. A tady to můžu zvyšovat teďka. Když se mi to povede, jak se to zvýší. Nepovedlo. Tak dál. Poslední kredit bude. No tak z tohohle nic nebude. A poslední... Tak nic.
Nevadí. Jdeme dál. Tak, tady je pátý svět, je zima a pak jsem ještě na měsíci. Já potřebuji oko. A nechci pat blbě. Fuj, tady byl, to je nebezpečný tady, tak. A tady vím, že jsem se kolikrát vracel zpátky, jsem nevěděl kudy kam, anebo jsem neměl dostatek peněz. Malej, nebezpečný. Takže tady asi budu chodit víckrát dokola. A je zase ten ježek. U hlavní nepříteli. Ne, nech mě. On ani neví, že tam jsem. Já se dokážu vyděsit bez něj. Další. Ježiši Maria, to ne. Takhle by to nešlo, kolik mám ještě dvě životnosti. Tak to jsem nečekal, že ježek bude... už jsem zase živý, už je to úplně v klidu. Ona mi šlápla hlavou do nohy. Ne, no tak už je to tady. Tak tady se ježek, já tě vznám. Tady zase myslím, že to funguje tak. On se hned otočil. Že když běžím, tak on se tam objeví vždycky na stejném místě a já ho přeběhnu. Že to nemusím mít načasovaný. Jo, tam nahoře je exit, ale tam ještě nemůžu, ale jdeme se tam podívat. Ještě 50 mincí, kde to mám vzít. Sakra. Já myslel, že odsaď někam ještě skočím. A do prázdna se mi skákat nechce teda. Sakra. Já musím skočit do prázdna. A to bude smrt. Byli tam na začátku nějaký budáky, myslím, že ne. Radši skočím sem. Žiju. Jo, to je ta druhá cesta. Co je tohleto tady? Radši tam nejdu. Ale byl to takový... Protože mě to tam láká, tam možná jsem mohl stoupnout na mrak. Ježku! Co to tady vymýšlí? To nejde. No, jde. Tak pojď, já půjdu hned za tebou. To nejde, tam nejdu. Budu se od něj dobrovolně vraždit. Tak tady jsem měl takhle skočit sem, jo. Třeba na tenhle mráček? Ne, na ten mráček ne. Dobrý, žiju. Tak zkusíme přeskočit ježka takhle, že se jenom rozeběhnu. A ono to vždycky vyjde. Aha, ještě si pamatuju věci. Tak, teďka došlapu tady toho. Au. Pak si vemu to, co nevím, co je. Tady v těch stromech občas bývaly skrytý mince, vymlátitelný hlavou. Takže to bohužel už není. No, tahle ta opice je tady snad jediná ve hře. Tady v tom místě. Sežer to, tak. Rychlost, dobrý. Tady bude asi nějaký nepřítel, a to jim tady nepoběžím furt. Až tenhle malej, jo. Čekal jsem nějakýho ješka zase. On, ty, pojď sem. Tak, nic tam není. Ale zabít jsem ho musel. Mám už to? Já mám oko. No, tak co já tady blbnu? Já všechno tady posnímám. Mám ho zabíjet. Jej. Malej, ale nebezpečný. Další oko. Tady je tohleto přeskakování. To bylo hodně odvážný teda. Když jsou takhle šikmý zdi, tak tam většinou nebo vůbec nejsou tajný chodby. Tajný chodby jsou tady v těch rovných. A tady zrovna ani tady. Aha. Rošlápnout. Sejmout. To si nechci. A já se tam podívám. Fuj, tady bylo. Ježíš, to jsou tyhle ty dvojbodáky. Tam pravo něco bylo. Já jsem tam nešel. Tady je taky něco, ale hodně smrti. Tady vidím, jsou bodáky, kolik 27 peněz ještě. A tady by něco mohlo být. No jo. Já to spadnu na toho ješka, ne? Aha. A už můžu do exitu, paráda, ale tam bylo ještě něco vpravo, já nevím, jestli se mám... Udělám zase trik na ježka, odsaď běžím. Já se tam asi podívám, kolik mám času, 5 minut, no, tak to se tam ještě kouknu. To nemůžeme nechat jenom tak bez povšimnutí. Aha, já mám plno. A to sežeru, to jsem se chtěl podívat, jestli mi to dá body, myslím, že dalo. Ale to dává nějakou opožděně. To je všechno, jo, kvůli tomu jsem jdu.
Se ho teď budu složitě dostávat zase. Tak, já jdu zpátky, tady by měl být ten exit nahoře, tu už vím. Ono to totiž takhle ujíždí, musím si to vyzkoušet. Tak, skočím nahoru a dám... Skočím a můžu se normálně takhle posunout, normálně v pohodě, to je dobrý. Ale když držím a posunu se, tak to letí furt. Aha, tak to jsem nevěděl. Ale věděl jsem, že je tady takový bug, že když já ho umím tak zabakovat, že on potom skáče a nenatahuje takhle ty nohy nahoru. Ale tady na to nějak nemá místo a už nevím, jak jsem to dělal, ale kdo ví, jestli to v emulátoru... A, jde to, hele, teď. Ježiš, já jsem i propad. Já si doufám, že se nezabiju. Tak, tohle je takový bug, s kterým jsem se bavil. Tak, normálně to skáče s nohama takhle hezky animovanýma nebo nataženýma. No, tak konec randy, jdeme gamblit. Já jinak bych dostal 40 000, ne, já si vytočím víc. Já nějak nesjíždím, asi budu muset upravit kameru. To je 8 kreditů, jo. Podle čeho se to bere, kde to vemu ty kredity? Nebudou to kredity, tyru. Zase jsem nic nevyhrál, že ještě 6x. A já bych dokonce ten level kód bral, ono mi to dalo hodně skóre, tak jako dobrý. Ale ten život je těžký, no, tamhle vylosovat. Ty tři zvonky, koukám, je za 50, to je nejvíc. Tě nevím, podle čeho se rozhoduje, jestli můžu tamhle holdovat. No tak, vypadá to, že nic. Můžu já to zastavit? Nemůžu. Jo, tady je Hilo 5, jo. Tam taky nějaký číslo tam běhá, jsem si nikdy nevšiml. Tak tohle už bude poslední, už jsem úplně na konci. Aspoň připadá mi to tak, teda asi teda upravím tu kameru. O milimetr nahoru. No, to je lepší. Tak tohle rozšlápnout tady. No, tam ani, je tam něco, dva penízky, o 96 penízů. Radši použiju křidílka. Jsem se začínal bát těchto bodáků a tamhle penízek a tady penízek. Sakra. Ještě jednou a tam toho chci taky vyžrát. Ono se totiž nedá plachtit pořád. Já tady můžu takhle plachtit a on potom spadne stejně. Tak tohle vyžeru, tohle vystřílím. Já jsem se ještě chtěl podívat nahoru. Takhle a sem. Víte něco? Něco tam je, ale to myslím, můžu sežrat i normálně. Ale možná se pletu. Uvidíme. Tohle si tady nechám na horší časy. Tak, dobrý jsem. Teď jsem sebral, to budou určitě kredity do toho gamblování. Tohle radši přeskočím. Tady něco bude. Ježek. Já to věděl. Vy jste bezbraný. Málem mě sejmul. Už asi nic nebude, ne? Nebo to někam vede? No to někam vede. Sakra. Já se u něj dobrovolně přizabiju. Já jsem nechtěl, aby to někam vedlo. Tam jsem nechal věci. Už přece nepůjdu zpátky. Nebudou tady nějaký skrytý peníze? To bych musel skákat taky chvíli rovně. Asi ne. Jaká je zašláp? Proč je zašlapávám? Mám tam někde flašku schovanou ještě. Ale to je jenom... Kdyby byla nouze. Ježiš, fuj, tato kytka nejde zničit a plive tady ty penízky. Ach jo, tady budu muset přeskakovat. Ne, že by to byl problém. Jo, tady ještě bude lítat takový pták, nebo au. Nebo co to je? S bombou a bude mě bombardovat. Taky tady někde bylo. A co je tady nahoře? To je on, sakra, ježiš, já to řeknu, už je tady.
exit tam, jo, a tam ještě nechci. Tam byly ty peníze, všude jsou peníze, já jsem úplně někde jinde. Sejmout všechny tři najednou. Tak, sebrat asi kredit. Pozabíjet všechno, vyčistit, nejde něco, nic nevidím. Teď vůbec nevím, kde jsem, jestli jsem tudy minule vylez, asi jo. Jo, až nešel jsem sem, šel jsem na druhou stranu. Tak. Rošlapat, a co tady, tamhle, to je asi ten exit. Jo, to je ono, tak já si to tady vyžeru. A pokračuju. Tady bude tady náchodba, to je úplně jasný. Tak doplním životnost, no. Akorát, že teda nešlo se tam jít projít doleva. Šlo? Hehe. Já už bych se vracel. No, tady dolů jsem, tam jsem určitě byl a ze zdola jsem viděl tuhle flašku, určitě jo. Tak tady to zase vyčistím. Masakra. Tak udělám dlouhý skok. A tady bude nějaký... Hele, hele. A, dobrý. Mně chybí jeden. A sakra. Jsem určitě někde nechal. Sakra, sakra, sakra. Co teď? Jo, počkat. Já jsem tady někde nebyl. Tady jsem nebyl dole. Je, doleva ne, když jsou tam vosy. Včely, nebo co to je. Nech mě. Tady nic stejného nebude, ale tady by mohl být aspoň jeden penízek, ne? Jo, je tady. To ti nenechám, Ješku. Tak. Ježiš, tady je ještě věcí. Kam to vede? Uá, k bombardérovi. To. Tak. Dobrý, takže můžu do exitu. No, tady toho je ještě. No, ty sejmu. Ty vyžeru. Dál to nevede. Tak teď jsem ztracen a skočím někam do neznáma a to mě zabije. Já myslím, že jsem měl jít doprava, ale tady... No jo, doprava jo. No, škoda, že tam nevlítnu. Jak to, že tam nevlítnu? Já tam chci vylítnout. Sakra, zase to skákání. Já vím, že jsem někdy skákal, vejš. Tak nevím. Nevím, jak jsem to dělal. Možná, když vyskočím a dám dolů. To je blbost. Nahoru jsem koušel. No, tak nic, no. Tak já musím sem. Tady to bylo bezpečný, dobrý. Ale tady jsem nebyl, jo, za bombardérem. To je nějak hodně peněz. Je to možný? Nebezpečí, ano. No tak teď vůbec nevím. Hele, peníze. Skrytý prachy. Nebyly tady dvojitý? Ne, někde byly dvojitý. A tohle tam nechám žít. Ne. Jo, to mi ukazuje, že tam nemám skákat. Že na konci asi není místečko na přistání. Ježíš, ono to nikam nevede. Musím jít zpátky. Mě hodí bombu na hlavu. Tak tady už nebude. No já budu muset jít zase tím starým... s tou starou cestou tady, kudy už jsem jednou šel. No tak jako lepší, než to hledat i nudy, kudy to stejně nenajdu. Teď mě zabije ježek. Málem jsem vlítnul zase zpátky. Tady byly ty šneci. Tady je někdy nějaký skok, možná to je zrovna tenhle, který nejde přeběhnout. Nebo to byl tam ten ještě předtím. Ten podobný tomu prvnímu, který přeběhnout šel. Ježiši Maria, takhle trapně. Ježiši, mi uklouzla noha, no, tak to se stane. Nebo že kvůli tomu mě nemusíte zabíjet hned. Já už mám všechno hotový, stačí dojít do exitu a mě uklouzne noha. Tohle nejde přeběhnout. Mám takový pocit, zkoušet to nebudu.
Tady bude ježek. Tady bude skok dolů. Opatrně. Já už se bojím i tady to přeskočit. Malinkou džuzínku. No. Ježišmarja, mě to tak vyděsilo. Ježíš mě zabije čas. To se mi snad zdá. Kolik jsem nahrál bodů? Já si to uložím. Já se podepíšu MIR. 330 tisíc. To je trapný. Já jsem se nedostal ani do druhého světa. Je to možný tohleto. Kdybych tam na začátku šel dolů, ale já to takhle vypnu. Tady si jenom napíšu to skóre. To bude chvilka. 330, 700 pade. Vytvořím si rekord. To ani nemusím dělat, když já tam mám milion, co já tady blbnu. Ježišmarja. Tak dáme si to znova. Počkat. Jelikož teďka už to nemusím spouštět takhle trapně od začátku. Já to spustím urychleně. Tak. Tady tam naskočí ten obraz. No proto. On už tam asi byl, já jsem to tady neviděl jenom. Takže znova a pořádně. Hlavně vím, že v tom posledním levelu nesmím... Musím nejdřív doprava, abych se potom nemusel vracet. Tak tohle to vyžeru. Mám oko? Nemám. Jo, tady za toho ježka jsem se tam vždycky, mám pocit, šel koukat a mám takový tuch, že to tam, že tam nic nebylo. Ale jsem sem nahoru vyskočil a nevím jak. Tak, to všechno zvládnu. Bude už pohodička. Tady je ta tajná chodba, tam byla vidět, tady nevím, není. Tady byla naznačená, ale často nebejvají naznačení, nebo většinou ne. Tady je důležitý skočit prostředkem, protože když budu na kraji, tak seberu jenom jednu tu řadu těch mincí. Já jsem se zase na začátku nepodíval, já jsem tam neměl začátek vlastně, ne. Jsem se nepodíval, co je to, ale určitě jsou to kredity do toho gamblení. Už jsem si vydedukoval, že to bude ono, sakra. Víte, já můžu střílet, proč já se jí v té bojím? Ježiš, otoč se. No to vuko taky lítá tak shaderem. No, tak tohle rozhodně nebude. Teď si nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje. No, ta rychlá hra. Nějaký play, speedrun, no, to nebude teda. Tak, vyžráno, hlavně neskákat do neznáma. Ještě dva, dobrý, jdeme do exitu, ale když už to tady je, tak to nebudu tady nechávat, jo, to je samozřejmý. Tohle už je pokročilá technika, že cestou nahoru seberu dva a cestou dolů seberu ty další dva. Když jsme to hrávali poprvé, tak jsme tam skákali jak jantaři vždycky. Nahoru sebrat, dolů na prázdno. Nahoru sebrat, dolů na prázdno. Tak, já si to asi tady takhle obběhnu. Kolik mi dávají ty vosy? Málo. Všechno mi dává málo a gambling dává hodně. Tak já nevím, asi nebudu gamblit, takže budu. Jenže teď už nic nevyhraju zase. Ale možná se dostanu k životu. Mám 10 kreditů. No tak tamhle dole pod tím vlevo hilo mi to ukazuje 2. To mi něco vylosuje. A podle toho, potom když mám úspěch, tak vpravo, no jo, teďka mám hilo 2, takže jsem úplně dole. A proč já tady můžu holdovat? Já mám gamblit, ne? Tak já jdu holdovat. Asi holdnu tohle.
Aha. Jsem si měl vybrat, jestli se vylosuje vyšší nebo nižší. No to stejně nemůžu vědět. No můžu vlastně. Já nemůžu. Já nevím. No, skoro tři plechovky. To by bylo prachu. Level code, který nechci. A teď, kdybych si tamhle vylosoval nahoře vpravo dvakrát skóre, jak je to úplně o ničem. Takže teď je to něco jiného. Teď je to gamble. A tam to hilo bylo něco jiného. Aha, já se do toho ještě dostanu. Takže tady. Zase blbě. Člověk jednou zmáčkne a ještě blbě. Flaška, flaška nebo plechovka a nic. Tohle už nebude nic. No, počkej, spadlo mi od každého něco, ale v blbém pořadí. No, to by se mělo taky počítat. To už mi jedno spadlo, tohle. No, tak nic, no. Ale šance byla. Jdeme na to. Puste mě tam. Jaj, úplně v klidu. Tak, tady je jenom vyžíranda. A už zase tímhle směrem. Kolik dostanu? Počkat, já se musím podívat, kolik dostanu za tohle páprdu. Mám 3,1, 250. Dvě stovky. No stejně tak za tohohle. Jau! Tady mě nebudou být ježci, ale zase šneci, ne? Sakra, kam ten šnek až dojel? Málem mě sejmul. Trošku mě vyděsil. Ne, tam skákat nebudu, nebezpečný, ale tudy bych mohl. A tam je jenom oko. Ne, není tam jenom oko, aha. Dobrý. No, když člověk nebere ty tajné chodby, tak je to potom docela zlý nazbírat ty prachy. Jestli to vůbec jde bez těch tajných chodeb. Jsem nikdy neskoušel. Tady je exit, já si teda doplním. Cestou tohle rošlápnu, tamhle je druhý. No, tam nechal jsem míru milovnej žabák. Tady nebude tajná chodba do zdi, že jo? Tady něco bylo? Sebereme. Já tam nahoru asi nepůjdu, tak tam jdu. Tam se bojím. Ale bych tady mohl vymlátit, když už tady jsou. A tam se taky bojím. Bojím se dobře. Nebudu dělat ten můj trik teďka. Dobře, jdu dál. Je tady tajná chodba. Vypadalo to tak divně. Ale neviditelnost mi spíš dělá víc problémů než užitků. Tak, kolik exit? No tak... A hele, tady ještě ta velká tajná chodba. Kterou tady nemůžu nechat, jo. Tohle to tady musím prostě vyžrát. Tohle. Tak se mi to líbí. Jak je to zamaskovaný ten bodák těma třešněma, který tam zbyli sice potom nepříteli. Exit. Já vím, že jsem to mohl asi přejet tou rychlostí, proto tam byla. Ale bojím. Masím, rychlost. A ta hra není tak jako zlá, že by vám dala rychlost a namířila do zdi. Aspoň si to teda nepamatuju, že by se to někdy stalo, ale je to možný taky, že někdy dál se to stane. Ale spíš si myslím, že ne. Takže ježek, tentokrát mě ty ježci nějak neohrožujou. Se asi domluvili, že už jim to stačilo minule.
takový přeskok nebezpečný. Ježiš, já už jsem si říkal, tak je tam nechám a on je tam třetí. A vás bych mohl tady takhle vykochsit, když už jste tady takhle nahromadě hezky. Aspoň za to budou body a jdu. A jdu gamblit. Jsem tady často dokonce ani negamblil, když jsem to hrál na Amize. 9 kreditů. Já můžu holdovat. Co si tady holdnu? Třeba tohle. No, ještě jeden. Ale jo, je to taky něco 20. Takže začínám na 20 tady. No, jenže... Co to je tohleto? Mám trefit. Já nevím teda, jestli na tom emulátoru to není vidět, ale na Amize mi připadalo, že to blikalo jako střídavě, že mám trefit tu třicítku a ne to lůz. A tady to bliká obě najednou. Jaký divný. Zase blbě. Tady snad ani nejde vyhrát, ne? Není to nějaký trest. Hele, zase. A tentokrát líp. Na pajdě začínám. O furt stejný, jo. A tak to už je divný tohle. Já to mám nějakou blbou verzi. Ne, já jsem úplně blbě, protože to vůbec nemačkám. Jak to, že se to... Když to mačkám tady, tak to reaguje, to nemá. Tady to má reagovat teď. Takže zase lůz. To říkám. Proč ne? Tak do třetíce? Ne. Tak holdnu. Možná se mohu holdnout plechovku. Já jsem to neholdnu. Proč? No, teď už mi to nenabízí. Tak když jsou tady ty dvě plechovky, tak já si je tam dám. Aspoň bych dostal hodně... Hodně věcí. Hele, mám 82 000 bodů. Kolik mi to napočítá? A velkohod mě nezajímá. 92 000. No co je? A nic, jo. No proto. Už tam jdou ty body. Tak se mi to líbí. Jakých 150 000 jsem dostal, nebo kolik? Tak, ten tě tady rychle vyčistím, ještě než se zpamatuju. Tady nic není. Bacha, bodáky, musím být opatrný. No, pak dojde čas, když si tam blbnu, ale to mi došel asi jindy, když jsem zkoušel to zabagované skákání. Já nechtěl jsem jít nejdřív nahoru, nebo jde to vůbec? Nejde. Tohle radši zlikviduju, protože tady budu chodit víckrát. Tak, tady je ježek, tam spadnu, takže to jsem se nemusel chodit. Tady toho chci přeběhnout jenom. Půjdu doleva. Co je? Doleva? On tam nevyskočí. No tak se tady nejdřív nažeru. Potom sejmu tohle nahoře a pak půjdu doleva. Není to poslední level. Já jsem ztratil přehled. To není poslední. Nejsem tak vepředu. Tak dobrý zase nejsem. Ježíš, to je tenhle, ten tam nejdu. A nebo tentokrát bych se tam mohl podívat. No, samozřejmě, že jsem ho nepřeskočil, jsem přesně věděl. Kvůli 4 penízkům a nic. Tak se tady dvakrát zabiju teďka. Zkusím s křídlama, dobrý. Tak musím zase přes ježka. Mojím tríčkem. Tak tentokrát nahoru nechci, že jo, tam je exit. Takže půjdu sem. Tady si seberu kredit. Tyhle ty tady vyvraždím, vystřílím je, nebudu na ně skákat. Oni se spolčejí potom. Můžu mě sejmout, tak podívám se, co je dole, opičák.
musím uvzít. Teďka tam bylo ještě něco vpravo nahoře, že jo, tam zase sakra. Tak bude ježek a pak tam budou dva šneci. Ne, tak tady bude úplně něco jiného. Tady bude tenhle trapák, který ho tam tentokrát nechám. A ty ježci budou, nebo šneci, budou někde jinde. Tak takhle, to znamená, když se mi člověk pravdu, tak nebude říkat, že ježci budou v tamtom a tamtom levelu, ale řekne, že ježci budou jinde a má pravdu. Proti tomu se nedá nic říct. Zastřelit, zabít, všechny vyvraždit. A já jdu zase doleva, tam jsem nechtěl. Tak tam taky nejdu. Možná jsem tam měl jít, protože to třeba nevede do exitu. Počkat, já jsem tamhle po poběh. Jsem po poběh, hele. Hele, on to někam vede. Jenom k prachům, já jsem čekal život. Ale k prachům, hele, to potřebuju. Bude jich tady dost. Možná jo. Dobrý, já můžu do exitu. Tak paráda, to bude asi všechno, ne? To vypadalo, že jsem to cukra. Ale dole, myslím, stejně ten pérák. Tak já už nepůjdu dál, já půjdu normálně tady do konce. Tak. Tak. Hele. Voko. Není to ten kámoš z toho intra, skákací. Protože tady jsou ty zlí modrý. Bude možná on, když je i na titulní obrazovce. Ježíši, to není exit. No, jsem to tam ani nemusel vyžírat. A ten se ten ježek, to už jsem byl po třetí. Ale teďka už je tady nahoru. Tak, jdeme gamblit. Chci dalších 5 životů. Kde mám šipku? Nikde, musím zmáčknout. Tak, start. Holdnu. Tak, plechovku. Tak ještě jednou. Já vím, že je mi to na nic, jenom na body. To je jediný, na co se tady schopím. Ano, mám 260 tisíc. Teďka. 300, 400. 40. Tak se mi to líbí. Už mám skoro polovinu mýho rekordu, co jsem nahrál někdy jindy. Druhý svět je Hrad, třetí je Šaškov a dál jsem si nevšiml. Tak, musím se takhle opatrně. Trošku. Dobrý. Tohle si ještě vyžeru, tady mi bude zase chybět nějaký jeden. Radši všechno seberu. Tak a tady nebudu chodit tam, ale půjdu sem. Oni když už nejsou schopni mě zabít, tak já se o ně zabiju dobrovolně sám. Nejdřív se tady rošlapu. Sežeru, teď nevím, kam bude střílet. Ten bombardér. Nevím, jestli sem mám chodit. No, asi jo. No, já se o ně zabiju sám. Oni nemusí nic dělat, oni tam jenom chodí. No, tady je to nebezpečí. Tohle je taky nebezpečný. Rychle pryč. Pryč, odsaď. Tebe tam nechám. Bombardér nejde se střelit. Tak. Teď se podívám sem. Rychle to vyčistit.
takový bonusek malej. Ještě mi chybí hrozně moc peněz. Tam nejdu. Sem jdu. To už se mám jít, jo. Jajaj. No dobrý, tady už se bát nemusím, když tady nejsou ty vosy. Tady budou ty šneci, tady bude ježek. A pak dva šneci. To je ono. Tak. Teď tady bude ten takový nebezpečný skok, malej. Tak mám času dost. Předtím jsem měl taky dost času. A už najednou bylo po mně. Tak, tady budou někde skrytý prachy. Mám takový pocit. A radši do nich nechci nabourat. Nebo se odrazím. A tady byla moje smrt, že jsem z toho teď tak vyděšený, že se úplně bojím skákat. Tak, 29 peněz. Dejte mi hromadu. Ne, tady jenom žrádlo. Radši to tady vyčistím. Na zemi, ať můžu vesele chodit. No, to jsem si toho moc nenabral. Exit, no, to je pěkný. Zase bombardák, to bylo těsný. 28 peněz. To dělat ho musím. Chudák byl zaražený. Ježiši, tak tohle je úplně maximum trapnosti. Takhle mi to nešlo. Ale já mám 3 životy, jo. Nepřidalo mi něco život. Třeba ty body, že jich mám tolik. Ta kytka, já ji nesnáším. Tady nic není, tady jsem byl, ježíš, já jdu úplně zbytečně zpátky. No, já nemám oko. Já tudy neprojdu. Vosy, jděte pryč. Co mám dělat? Já jsem si tam to oko někde nechal, se nebudu přece vracet. Uf. Dobrý. Tamhle dole něco je. No, tady zrovna exit, sakra. No, předtím mi chyběla 1 koruna, teď mi chybí mnohem víc. Ale já jsem ještě neskončil. Ujela mi noha jenom trošku. 5. Tamhle vidím 4. Zase mi bude chybět 1. Není možný. Ne, je jich tady víc. Hele, oko. Bez oka jsem jako bez ruky. Ještě křídílka by to chtělo. Jako poslední záchrana jsou dobrý. No, to je sice hezký, ne, křídílka. 7 minut, to už mi snad nedojde, ne? Jenže já bych se potřeboval nějak vrátit, a to nepůjde. A co bych tady spadnul, to by mohlo být nebezpečný. Že tady to nebude o nic lepší. No, nevím. Já tudy spadnu. No, teď musím spadnout dolů. Dobrý. Zase vůbec nevím, kde jsem. Aha. Ve slepý uličce. To mi pomohlo. Fuj, fuj. Já to budu muset jít znova, jo? To mi neříkejte. A to vemu tudy. Já to tudy zase nevemu, to je to, že tam nedolítnu. Sakra. No, takže zase musím tudy znova, ježiši Maria. Ono to jde určitě jinudy, au. Ale já musím tudy. Tam bude zase to blbý přeskakování, já mám křídílka, ty mi nepomůžou. Tady koruna, nechám ji tam. Fuj, fuj, pryč. No, to jsem zase tady. Do dnešního dne jsem se těchto přeskoků nikdy nebál. Až teď. Kde je ten exit, sakra? Teď vás můžu sejmout, jste mě tady ohrožovali.
Brexit. Hurá. Ha. Jdu gamblit a bude další svět. Je tak, 8 kreditů, teď si něco vytočím. Takhle ne. Já bych chtěl aspoň jednou uspět tamhle vpravo v tom gamblení. To blikání je divný. Ha, uspěl jsem jednou v gamblení. Po druhý, extra život. Ne, ještě jednou jsem mohl uspět a bylo by to. Tak teď bych si chtěl vyzkoušet ještě to Hilo, neboli Hilo. Já tomu bych zase nerozuměl. Musím. Já tak, jak to píšou, že Hilo, tak to je. Proč to nevšlo v obráceně? Všechno proti mně. Život nemám, nevylosoval jsem ho. No nic tam nepadá. Tak poslední kredit. A prd. Jo, ono to něco znamená. 10. No, tak to nikam nedotáhnu, tohleto. 2 úspěchy za sebou maximálně. Tak co, další svět? Našel jsem klíč. Našel jsem klíč. Pro od toho. Od kostela, nebo kostela. Jak se to jmenuje? Takový to s tím křížem nahoře. No to je kostel, ale to nemyslím. Castle. No prostě od toho mám klíč. Kde je ta Ježibaba? Takže teďka máme děsivý hrad. Tam je blbý to, že každý metr, kam stoupnu, tam je propadlo. Tady jsou prachy, to si pamatuju. Mohla být nějaká tajná chodba, není. Ještě toho druhého bych chtěl sejmout. Nejdu šánu. Aha, on tam není. Tohle nejde zabít. Tady to si vyžadu, tohle plive. Já bych měl asi jít sem. Tohle zabít jde. Ale jenom ne, když to letí. Tak. Jestli něco bude potřeba dělat, tady jsou tajný chodby, tak. To si vyžeru, málo. Tady se dožeru, abych měl plno. Tak bude tajná chodba. A tamhle život. Já chci život. Jak se tam dostanu, sakra, tam nemůžu tudy. Jak to? Tam není tajná chodba, sakra, tam půjdu někudy horem asi, nebo jo, nevím kudy, no, počkat, kdyby tady byla ještě taková speciální, ne, to asi blbost. Tady vyplýtám všechen čas na to hledání tajné chodby, která tady není, no, není. A pak kvůli tomu ztratím život, místo abych si ho vzal. A tady bude tajná chodba. A tady? Bude. Tady? Taky ne. Čemu mi tohle to je? Abych si vzal nějaký třešně jenom, jo. Ha! No to je lepší. Co je? Aha, tady má chodba. On se tam tak trošku zasekává. No tady jsou prachy. Koruna. No jsem tam nechal věci. Jo a teďka si vemu život. Ha, paráda. Mám 4 životy nahoře, 4 hlavy. No, takže můžu pokračovat dál. Tady zatím jsem se ještě nepropadl, ale tady už to bude horší. Já si musím zapnout. Tady se bude zasouvat, jak na to stoupnu. Jau, to jsem přesně čekal. Já jsem jí dál. Si doplním, takže o nic nejde. Tady si vyskočí, tak a já ho zabiju. Tak to
tohle to si ještě takhle trošku vyžeru, tohle už bych tam nechal, to je moc nebezpečný, tohle bude klouzat. Ale tady mám podobiznu, nebudou tam prachy, budou. Já už můžu do exitu, tady jsem teprve na začátku, už mám všechny prachy. Prokluzuje mi to. Tak, tady mi ukazuje šipka, že tam dolů skočit můžu. A ty diamanty ty dávají hodně peněz, nevím kolik. Asi 10 tisíc. Tohle rychle rošlápnout. To si tady radši necháme, já už se sem stejně nebudu vracet, že jo, to je první level, toho bude hned konec. Já jsem se ještě ani jednou nepropadl. A tady mi to ukazuje na zdi, že tam nemám chodit. Že bych se napích. No a tady ty bodáky se mi námeze občas rozhodily, že tam nebyla ta mezera, kudy se dalo jít. A tady bude propadlo. Sakra, on to oko hází tak křivě, že ho nemůžu trefit. A když chci tamhle tu korunu, tak já se tam propadnu. Mám takový pocit. Ale tohle je exit a já když do něj skočím, tak mě to... takhle přeskočím. Propadnu se. Nepropadnu. Asi bojím zbytečně. Ještě nějaký bonusy si tady vyžeru. Ó, to je žrádlo. No, já jsem zase tady. Tak to... ale stálo to za to, že jsem si to takhle prošel dvakrát. Tak, exit. Jdeme gamblit. Třináct kreditů, no jo, tak teď to půjde samo, život, chci život. A nebo tři plechovky, což jsem původně nechtěl, nějak se mi to zalíbilo, ty body jak naskakujou. A třetí? Ježišmarja. No, tak tohle už nic. Já si řeknu, tohle už nic, už to rychle odmačkávám a ono mi tam ještě skočí holdování. Já chci high-low zkusit, to jsem ještě na to nepřišel na kloub. Ale divný je to blikání, to je nějaký divný. To měl jít? No, FPS 50. Tak by mi měl ukazovat, abych to vidět. No nevím, je to nějaký zvláštní. Já nic tady nevyrobím. Holdnu si plechovku. Takže mi to pomohlo. A třetí. No já tady opravdu neudělám ani nic. Ne. Nic. Všechno jsem to projel. Tak další. Čtvrtý svět je pyramida. Pátý svět je sníh. A poslední svět je... vesmír. A tady se propadnu. Všude. Teďka to začne, to propadávání. Jo. Kolik mám? 600 tisíc. A teď to, když to tady vyžeru. 640, no. Očekal jsem víc. No, to už je lepší. A ty diamanty, to je žrádílko. 700 tisíc, no. Tak se mi to líbí. Je to sem, sakra. No, tam nahoru nejdu radši. Počkat, tady jsem to vždycky takhle... je tady něco. Aj se vyplatí zkoušet věci. Tady bych ještě mohl zkoušet věci na stranách, ale myslím, že tady už nic není. Mňami? Zežerme všechno. Ha! Nechci ještě. Já jsem chtěl ještě se tam podívat. Ano, hele, exit. Kolik potřebuji? 29 korun. Tohle bych si mohl chtěl sežrat. Tak. Abych mohl jít tudy. Abych nemusel chodit těma všema nástrahama. To bych mohl zkusit. Jenže tady co? A tam nic nevidím, tak tam radši nejdu. Tak já jdu zpátky, jak mám mít.
13 korun, sakra, to jsem taky mohl někde najít. No, jenže tohle nemůžu otevřít, takže musím někde zapnout páku. Tak to musím zpátky a tamhle nahoru, tam jsem ještě nebyl, tady bude někde páka. Mě bude vraždit. Páka, tak, otevřeno. Já tamhle nahoru asi nepůjdu. Tamhle taky radši nepůjdu. Půjdu normálně takhle dál. Těch 13 korun určitě někde najdu. To je taková nepříjemná koule. Tak mě. Tam ten duch blbej, co on tam zkouší? Určitě se jim je plivní, dělej. Tak. Ježišmarja, oni jsou tam dva. Co já budu dělat? Praští mě určitě. Uhlil mi plešatou hlavu, žabí. Nebo to je ten samý, on se tam objevuje znova. Jau. Mě tam málem znova schodil. Skra. Co mám dělat? Tak tady ti rychle. Dobrý. Fuj. No takhle mě tady vyděsit. Ale křídílka ty chci. Tak. Tady si ještě vyzkoušíme, jestli tady není tajná chodba. Vypadá, že ne. Času mám dost. Dobrý. Tak tady si ještě něco nažeru. Tohle zrovna potřebuju. Tady bude propadlo, myslím, že na tom ohništi. Tak tam nejdu. Ježíš, ono bylo zrovna jinde. Teď nevím, kam jsem se to propadl, tady jsem taky nebyl. Co tohle? Je nějaká díra. Bojím. Jo, už vím, kde jsem. Jsem tady, kam jsem nechtěl původně jít. A pořád ty propadla mě hážou zpátky, takže pořád se budu muset vracet. Nebo muset. Pořád budu muset chodit znova. A teda čekal jsem, že když vím, že tam propadlo je. Fuj. Tohle je nejnebezpečnější místo. Takže bude tam na tom ohništi, protože vím, že na nějakém ohništi bylo. Tam bude určitě taky, totiž. Já mám málo životnosti, asi musím vzít tu flašku. Tohle nechci, radši to tam nechám, tu korunu, abych šel zase znova. A půjdu stejně, ale odinut. Já tohle si teda vemu. Počkat, tady něco je. Ježiši Maria, fuj. To bylo těsně. Přitom, kdybych nic nedělal, tak to bylo bezpečné. Ale. No, tu jsem měl přijít. Tamhle je kredit. Pro něj nejdu už. Co tady? Tady bude tajná chodba někde. No jo, to je jasný. Sakra. Tak jsem se trošku nažral, tam je tajná chodba a tady taky. Si otevřu obě. Tam bych musel spadnout, tam nejdu. Podívám se sem, tady budou nějaký diamanty určitě, no jo. Život mi to dalo, protože hrozně moc peněz nebo bodů jsem dostal. Jsem nesmrtelný, to mě vždycky tak vybustí, že mě to zabije, ale já můžu do exitu. Se napíchnu někde na bodáky, sakra. Já nevím, co tam je. Bezpečno. To dobrý. A tyhle bodáky ukazují, že mám jít sem. Tady můžu spadnout. No, takže jsem tam, kde jsem byl. Kredit. Tohle mi nic neudělá. Plivej. Je, už jsem tady druhej. Ale přežil jsem to. Pane bože, no to snad ne. Ona je tady páka.
jsem byl už dávno. Dávno jsem byl v Exitu, ale nemohl jsem tam. Teď já to tady musím nějak složitě hledat. No, takže tohle zatím nepotřebuju. Já musím určitě tudy. Projít tamto, tamhle páka. Jo. No, tak já musím tady přesto se nějak dostat, což nešlo. No, tam je páka, ale já jsem úplně jinde. Jo, tak to najedu si pro flašku. Tak. Ne. Ježíš, ono mě to sejmlo, i když jsem byl skrčený. No, takový hezký ty. Sloupy. A tak tohle je špatná trampolína. Přímo namířená na bodáky. Fuj, myslím, že se tady ještě metr předtím propadnu před tou pákou. Někam to vede. A tohle vede kam? Tohle vede do ducha. A když půjdu sem... Nevede to ještě dál? Nevede. Tak kam se dostanu? Tudy. Nikdy žádná tajná chodba. Už pár sekund. To je divný. Hele, tady už jsem byl. A hele, tudy už jsem padal. Takže jdeme znova. Dožeru to. Tak. Ježiši, fuj, jsem se lek. A vlastně úplně zbytečně. Teďka už tudy můžu? Už měl jsem jít tudy? Jo, měl. Tady jsou ty díry. Tak. Já myslím, že když jsem úplně u té huby, tak mě to netrefí, když ona plivne. Tak když se podíváme, jestli tady něco tajného. Asi nebude. A možná ještě napravo. Mám 13 minut času, hele, něco mi přidává čas. Tohle se nějak moc rozjíždí. Exit. Uf. 14 kreditů jsem nabagroval. Dvě projet, prošustrovat. Tak, tentokrát to bude lepší. Zatím nic. Zvonek. A už je to v háji. Když je po zvonku to modrý rajče, nebo jak se to jmenuje. Tohle už je taky v čudu, když je to první plechovka a není druhá plechovka, jak je to v čudu. První plechovka. Není druhá, je to v čudu. Můžu holdit. Holdneme si. Prachy. Ne. Zvonek, no to měla být to malina nebo borůvka, ne, to je malina asi. No tak ještě jednou, zase dvě plechovky a teď to vyjde. Jo, vyšlo to, takže mám 838 tisíc. A? No víc přidávejte, ne? No proto 900 milion a ještě jsem se nepřekonal, ale už to bude brzo. Tak další, třetí level v hradu. Tak tady budou prachy, nebudou. No, tohle už bude těžší. Jsem sem vždycky chtěl chodit a pak už jsem tam radši nechodil. Ne, tak to není ono. Tak teď vůbec nevím. A tamhle je to nebezpečný. Tady neskákat. Tamhle vpravo. Něco tam je, ale já tam radši asi nejdu. Já to věděl. Hlavně neblbnout a když už někam padám, tak padat prostředkem. Proč já jsem si to chtěl brát? No teď to chci. Když jsem ty křídílka měl, já si to nevím. A to nebudu riskovat radši.
si ještě jednou zabiju. Kdybych padal rovně, tak spadnu rovnou na tu kostku, takže by to mělo být v pohodě. Tady nic není, jo. Nějak nezdá. Divný. Tak všechno jsem mi tam vyžral. A tady si jdu nabagrovat něco, to je dlouhá chodba. Jo, tady je ten pinball. Tak se mi to líbí, ještě jsem tady něco nevyžral. Ještě tam něco bylo. Tak. Něco oboje, to asi nejde tady u toho, tady jenom u peněz a něčeho. Mám takový pocit. Já bych chtěl diamanty. Tady nic, tady něco, ježiši, jsem tam hned hopnul a jsem zpátky. Ne, nechte mě pomoc. Ne. No, asi celou cestu zpátky. Tak, kolik mám životnosti plno? Tak. Tady je to rozhozený, ty bodáky. No. Za to jsem nemohl. Co je se tohle? Zase pinball, jo. Co mi nezdá. Ale mám boko? Mám? To je ještě jedno. Bude to nějaký tajný? Určitě bude. Ale až příště. Ne, tohle nemám rád. Tady chcípnu. Se mi zasune pod nohama. Zrovna mám křídílka, i oko, i všechno. Já to dál. Fuj. A teď se tady propadnu a půjdu to znovu, já to vím. Mňau. Ještě jsem se nerozjel po zadku. Jsem ho zabil ve vzduchu. Zázrak. Určitě dole bylo něco zlýho a možná tam dokonce i musím. Ale ještě musím nejdřív stejně sem, tak. Ale nemusím tam jezdit po zadku, protože to se nemůžu zachránit výskokem. Ano, já jsem propadl z dma. A je to proto, že tam byly bohužel chodby. A oni se neodevřeli, když jsem byl mrtvej. Což je blbý, protože teď to neuvidím a spadnu tam znova. A musím jít zase znova. Tohle je přesně ono, tady budu tisíckrát padat. Tohle už můžu sežrát. Radši se schejbnu. No to nejde, když to mají rozhozený, sakra. Nikdo neseštěloval bodáky v podlaze. To jsou dneska hrady. Hrozný. Až zase tohleto, to ne. Musím se takhle, jako, to vůbec nic ne, je úplně v pohodě, jednoduchý, ne. Oni to říkám. Kde jsem se to propadl? Jo, tady jsem se bál. Jsem se bál dobře, a tady jsem skočil na tohle blba. Ten všechno zavinil. Tady dole nesmím. Tak, dobrý. Tady bych se propadl na tom zeleným. A kdybych se propadl číkovně, tak je tam velká koruna, hodně bodů. A já nechci chodit znova. Já se propadnu radši dál a půjdu znova. Jsem si říkal, jestli sklouznu na ty bodáky nebo ne. Proč jsem si to zežral? Jsem si to měl zežrat až teď, po té chvíli, co mě klepne. Nahoru pryč. A to je další. Dobrý. Co je to tady za cestu? Vypadá jako, že sem stejně budu muset
Ježíš, já jsem střel místo toho, abych skočil, ani jsem neumřel kvůli tomu. Tak já sem půjdu, protože tohle vypadá, že je tady těžký a že se sem stejně bude muset jít. Tam bude určitě páka. Takže se to nezasouvá. Já jsem vyskočil tak rychle, že se to ani nestihlo zasunout. Ježíš, ono se sem mělo jít. Takže jsem měl jít na druhou... Nebo ne? Čekat. Možná tady je páka. Není. Je blbý. Tak musím zpátky. Já se radši počkám, až se objevím, jo, ať vidím, kde mám nohy. Takže se zpátky a pak ještě zase sem. Ježiši, já úplně trapně, proč, kdybych věděl, že tam nemám chodit. Ne, nechte mě. No tak teď už vůbec nic nevím. Já jsem, ale to je bezpečný. Jo, tak to si ještě jednou tady skočím, jestli tady není chodba. Není. Tak, tam nejdu. Tady bude chodba. No jo. Jo. Velká koruna. Já mám 100 milion? 103 mám na začátku. A když ji sežeru, tak mám 105. 20 tisíc. Dobrý bonusek. Bodáky. Peníze nepotřebuju. Fuj. Tady je blbý, že když mě to omráčí, a já jsem rozjetej, tak stejně do těch bodáků i omráčenej najedu. Tak, ale teď už je všechno v pohodě, tohle už jsem teď sežral. Teď vůbec nevím, kam mám jít. Aha, už vím kam. Tak, fuj. A tady se propadnu zase dolů. Já to radši přeletím, mám křídílka. A nemám křídílka. A sakra. Tak tohle brát nechci, jako. Já jsem to stejně sežral a ku podivu jsem se nepropadl. Pojím. Musím opatrně. Tady všechno klouže, tenhle mě trefí. Tenhle mě taky netrefí, to jsem nechtěl brát. Já jsem se bál, že se propadnu a nepropadl jsem se, takže mám křídílka, ura. Ne, nechci dolů. Mě tam poslali ještě jednou pro jistotu. Jo, chci exit, prosím. Ježíši, zase křídla, nechci nic brát. Zas díra, a tady na kraji díra nebude. Ježíš, tady je to šílení přeskakování. Už můžu do exitu, já už nemusím tady nic sbírat, dobře, takže já jdu jenom dál. A to zvlád. Dobrý, nejsou tady prachy. Co má znamenat tohle? Já to nechci. Tam byla určitě díra zase. Radši do exitu. A gamblit. Radši jsem tam nechal korunu. Ona když je takhle před exitem, to je podezřelý. Ostatně ona kdekoliv je nějaká koruna, tak je to podezřelý. Nic se nestalo, takže jdeme dál. Jinak na mize jsem většinou negamblil. Jsem chtěl honem hrát dál. Ani jsem nevěděl, že tam nemůžu vyhrát životy, ale ty stejně nevěrají. Takže to asi nemá význam, ale můžu vyhrát ty body. A ještě si chci vyzkoušet tuhle minihru High Low. Už teďka vím, jak se to hraje. A ono mi to nepadne a nepadne. To bych musel hodit zvonek. Ovládání takový nějaký zabrždění tady. Zvonek. To jsem si pomohl. Co je? Zvonek, pixlu a malinu. Bych musel hodit. Což se nestane, jak tak koukám. A nehodím ani nic jiného. No. Poslední šance, zvonek.
Jo, hele, ono se to vyslyšelo. Takže mám dát high nebo low. Aha. A já stejně nic nevím. A tamhle je jednička. Takže se vylosuje asi nějaký číslo a já mám typnout, jestli bude vyšší nebo nižší. Když je tam jednička, jak je jasný, že bude vyšší. Takže dáme high. Dvojka. Dobrý. Tak další bude zase vyšší. Trojka. Proč to jde takhle po jednom? Já myslím, že to má být náhodné číslo. To je zase vyšší. Teď bude nižší. Teď bude jasně vyšší, když je tam jednička. Tohle jsem nevěděl na mize. To je pro mě novinka. To je prostě něco mačkal a doufal, že se to zvýší. Teď bude určitě nižší. Extra life. Teď si to můžu vybrat, asi bych řekl. Mám si vybrat život? Nebo mám jít na body? Já si asi vyberu život. Collect. Doufám, že jsem ho dostal. Mám nějak hodně životů nahoře, hodně hlav, tak asi jo. Tak tady se budu propadávat veselé. A doufám, že tady už to tolik propadávací není, že to bylo jenom v tomhle jednom levelu hlavně. Ten na tom byl založený. Ježiši Mariano, dobrý bonusy, ale vyděsili mě k smrti. Člověk chce skočit a ono to zasekne hlavou. 94 korun pozbírat. A to je zamčeno. To radši přeskočím až sem. Teď jsem to odemk. Takže jdu tam. A tady potom bude někde takovej... Ale tenhle nejde zabít, mám dojem. Trampolína, na který... Já už jsem ale říkal, ne? Já ho zkusím zabít. Já už teďka opravdu nevím, no nejde. Na který bude nakresleno, že tam na ní nemám skákat, Ježíši Maria, jdu k němu znova. Protože nad ní jsou bodáky. Já vím, že to bude někde tady. A tady to vypadá bezpečně. No, já trošku tady vyčistím. Tady jsou diamanty menší, ty chci. Pojď. Po mně vůbec nejde. Tak to musím dělat bez něj. Ježiš, zrovna v tu chvíli tam musí být. Rychle, rychle. Dobrý. Tak, pryč. Nahoru. Ty duchové nemáme rád. Tam nahoře byly nějaký bonusy. Tak tam chci. Není tady tajná chodba. Uhni. Je. A vede tam. Ne. Parchanti. Jsem zpátky. Tak, tohle. Banán tam nenechám. Sežrat banán, říkám, kolik mám času, 5 minut. A tady je to prokládaný diamantama. Wow. Se můžu, šipka mi ukazuje. A já jsem toho hromadu přeskočil, to jsem úplně nechtěl, 75. To bude chybět, ne? Musíte mě vraždit. Tady je propadlo, ale hodný, bych řekl. Ne, ne. A tam byla páka. No. Fuj, žiju. Radši bych šel nějak, já nemám asi křídlka, mám. Tam nechci, já půjdu sem. Tam jsou prachy, já jsem je neviděl. Tohle jsem risknul. To bylo jako jejich dobrot. Já musím na ty prachy jít. Já už se tam nedostanu. No, tak až se zase propadnu na začátek, tak tam příště půjdu. Tohle se mi nelíbí. Pojďte sem. Sem nejdou.
ty vosy aspoň za mnou chodily. No, co tady mám asi teďka dělat? To musím jenom přeběhnout. Uf. Tam je oko. K němu se nedostanu. Au, tak teď můžu jít rovnou. Tenhle se mi nelíbí, ta voda, což je ve skutečnosti teda oheň. Dobrý jabka, ty budou bezpečný. Bezpečný moc nejsou. Fuj. Co to je zase za zradu tamhle? Zaseklý. Hele, já jsem ovocek. Ale já to stejně chci přeskočit, protože budu žrát. A jdu žrát. No, jsem si moc nepožral teda, ale radši vracet se tam už nebudu. Tak, tak si trochu nasnídám. Tak. Tajný chodbičky. Dokonce musím využít, protože jinam to nevede. Ne. Všechno je tady na mě zlý. Já nemám ani oko. Tohle přeskočím, tady nebudu blbnout. Tady musím se trefit. Na prostředek. Tak, dobrý. A sem nesmím. Buď musím skočit dolů a zahnout. A já tam radši nepůjdu vůbec. Protože nevím, co tam je. Takže jdu nahoru. Jo, takže co teď? Tamhle dolů nesmím, ale tady, jak jsou ty jabka a banány, tam smím? Bych řekl, že jo? Ale stejně se bojím. Jo, tam můžu, ale ono se to pode mnou odsune a kdo ví, co se stane. Asi tady mám oko. Co to je za divný skákání tady? Nějaký bug. Radši už jsem. Tady to můžu vyvraždit. Tak, je to bezpečný. No, tohle už moc bezpečný není. Skoro bych řekl, že je to nebezpečný, já nemám křídla. Přesto jsem to tady... Už to se dveře. Jsem to vyvraždil. No, radši počkám, až koule bude tam. Tak. Takže já musím jít jinam. Tak já půjdu teda sem. Tak je vidět, už tady ty propadla tolik nejsou, jako byly v tamtom levelu. Tak. Jebko si se zobnu. Málem jsem se tam netrfil. Už mám křídla? Nemám. To je trošku nebezpečný bez těch křídel. Když jsem na to zvyklý, trošku si popolítnout občas. Ale si tady radši nechám, kdybych se náhodou vracel. Polomrtvej. Kolik mám peněz? Tu ještě hromadu. Tady se podívám, jestli tady není žádná. Asi není. A radši to moc zkoušet nebudu, jsou tam budáci. Budáky. Tak, tohle rychle proběhnu. Tady bude nějaký flusátko. Ne, jsou tady diamanty. Tady si trošku zavočím. Sakra, jsem obklíčený. Pryč. Což takhle schovám za obraz. Zmizí, dobrý. Tak, tohle se jmu nahoru. Než přileze ten druhý. Tak, tady je rychlost. Ještě mě to zastavilo. Tak, tady mi to radí, že mám skočit dolů doleva. Tohle to nepotřebuju, tajná chodba tam není. A vypadalo to tak. Tak já skočím dolů doleva. Proč? Aha, protože je tam fusák. No jo, tenhle mě tady blokuje. Co je se tohle? Co to je za mechanismus? Bez křídílek. No, jsem se chtěl bát, že bude na druhé straně taky fusák. No, já jsem minul hromadu jablek. Ještě 32. Doufám, že to tady nazbírám. Kde je ten flusák nahoře, sakra? Já nevím.
Teď fusnul a musím skočit, až on fusne. Zase jsem to udělal blbě. Dobrý. A co tady? Nemám tudy náhodou přijít. Čuju zradu. Co když skočím tamhle dolů? Nebude tam náhodou tajná? Bude. Hele, exit, no já tam nemůžu, sakra. A nebude tady. Bude tady žrádlo. Je tady žrádlo. Ale ono mi to nestačí. A dál to nevede. Ne, 10 korun, do prčic. Tak to jsem zvoral. Tady skrytý peníze nejsou. Parchante, počkej, já ti dám. 8 peněz ještě. To dám. No, jasně, tamhle dole je nesmrtelnost. Já jdu zpátky. Já už tam všechno nechám. Já už nic nechci. Je, voko. Potřebuji ztratit nesmrtelnost, abych viděl nohy. Ne, že by to bylo úplně potřeba, ale... Zase bych se na to mohl vymluvit, ale to mi bude k ničemu. Se nepotřebuji vymlouvat, já potřebuji do exitu. Uf. Takových pokladů jsem tam nechal. Jdu gamblit, 8 kreditů jenom. Moc zlý je to na mě. Tak teď už by se mohlo zadařit s něčím, ne? Zase život by se mohl hodit. Nic. Flaška, malina, flaška. Tak flašky si tady zaholduju. No, tak se mi to líbí. Tak a 1 200 000, 1 300 000 mám. A mám 1 440 000. No, ještě kousek a budu na třetím místě. Chce to disk 4, jo? To je na 4 disketách. A myslím, že na 3. To je divný, na 3. je intro. A na 4. je hra, jo. Zajímavý. Na 1. 2. A 2. to ještě nechtělo. Level 2 complete. Troll mě chytil do toho, jo, do pasti. Disk 2. Takže disk 1, 2, 4 je hra a 3 je intro. Zajímavý. Šaškov, tak ten nemám moc rád. Utíkám from z cirkusu. Oni mě chytli a šoupli mě do cirkusu. No tohle. Mám najít nějakou něco, nějakou mašinu. Mysteriózní. Tak, takhle vypadá exit. Jak se jmenuje to u exitu, nebo to je i jako začátek. Ta roztáhlá držka tato. Možná se sem vrátím, nevím. Střílí to, i když jsem mimo. Teď mě to trefí. Tak, pro jabka se vracet nebudu, jenom tady čeknu, jestli tady není tajná chodba, není. Ježíš, on je tady lét. Ryby, ty nejdou zabít. A ještě si vesele vyskakujou. No, tato želva, ta má na sobě bodák, ta nejde zabít, ale pak tam myslím chodí bez bodáku a ta zabít jde. Tohle to rozhodně rošlápnu. Tak, teď tady mám neviditelnost. Já tady skáču přes bodáky. A to byla nějaká ta knížka, ne? Už zase skáču přes bodáky. Jak to, že to nejde? Že zabiju vokem a bude. Pistole, ne? Tady se můžu nechat nasát. Tady bude tajná chodba. Není. Je to nějaký bezpečný? To tady vymlátím. A tohle bych mohl sežrat, když mi chybí jedna životnost. A teď se nechám nasát, anebo kam mě to foukne.
Pro mě to nikam nefoukne. Ono to asi vyplí, nebo co? Aha, tady to musím zapnout, já jsem spadl dolů, to jsem nechtěl, teď mě to nasaje, tak. Tady mě to vyfuslo a můžu jet znova. Ale hlavní je, že jsem to sebral. Nejhorší je, když se propadnu tím propadlem a to, pro co jsem šel, tak to neseberu. Mně se to nějak nelíbí a nelíbí se mi to dobře, protože je to zamražený. Ty ostrůvky. Všechno jsem přežil v klidu. Tohle je zajímavá tajná chodba. No, moc věcí tady nebylo teda. Šaškov je nějaký chudej. Čekal jsem nějaký koruny, jako královský koruny a diamanty. A prdlec. Ježiši, nemusím. Ono se to nezavírá, jak to, že tam to se nezavřelo. A něco se zavírá, něco ne. Ježíš, kde to jsem? Já jsem v pasti. Jau. Nechte mě, já jdu radši od začátku úplně. Jak to, že se to nezavírá? To se mě dělají blbce. Tohle. To se zavírá. No tak něco se zavírá, něco ne. To není označený. Tohle se určitě zavře. Tohle bylo nad bodákem. Ale budu muset počítat s tím, že se jako všechno zavírá. Jo, tak tohle je exit, jo. Aha, já myslel, že ta šaškovská huba je i na konci. Já jsem chtěl skočit ještě za to, tam možná byla chodba. Tak, něco si tady progamblím. Ono to gamblení docela natahuje tu hru. Tak, zatím tady z toho gamblení se mi nejvíc líbí to high-low. Což jsem hrál dvakrát. A jednou jsem to vůbec nevěděl, co dělám. Tady to je divný. A to ani nejde tady to, myslím, že na Amize. Jak si mám vybrat z toho lůz nebo nějaký hodnoty. Tak to nejde ani po střem stihnout, protože to bliká hrozně rychle. Takže to je prostě o náhodě. A o náhodě je i to high-low, ale tam aspoň můžu trošku taktizovat, co má větší pravděpodobnost. To je vlastně nejlepší způsob, jak přijít k životu. Takže já, když budu hodlovat, nebo holdovat teda, tak já budu hrát na to, abych tam měl to high-low potom vytočený. To znamená přesně tohle. Tak na to ani nemusím hrát. Takže čtyřka, sakra, tak to vypadá, že tam padne vyšší. Ale nemusí. Padlo. Šestka, takový blbý čísla. V prostředka, dám, že padne teda nižší. No a to bude, teď to bude blbě. Padlo 10. Ani nevím, kolik je tam maximum. Asi 10. Tak ještě mám 2 kredity. No ještě mohly 3 plechovky padnout. To by byl takový pěkný bonus. No, teď vpadne prdlajs. Tak další šaškovský level, druhý. Druhý? Jo. No, takže u téhle držka mě tady vyplivne jako. Tak je vidět, když takhle se podívám do zdi a tady vede nějaký vedení, nějaká elektrika, takže tam tajná chodba nebude, ta je vždycky, nebo aspoň mám dojem, že je to vždycky přes prázdný jako prostředí, že tam není, nepřeruší to nic takového důležitého designově. Jdu pryč. Ale tohle si seberu, protože nevím v jakém levelu, ale někde se stane potom, že chybí právě jenom pár těch mincí. A sakra, jsem zase na začátku. Se mi stalo sice už v tom prvním levelu, že mi chybělo pár mincí, ale tam je to pořád ještě v pohodě. Pak
No se může stát, že pak člověk vůbec neví, kde to má sehnat. To prčic, to je tak blbý, to jsem se měl radši nechat klepnout a pak to s nesmrtelností tou chvilkou projít. Ale já jsem tady. Ne, on si ještě zavře oči a má radost z toho, že se rozjede po tom ledu. Panebože, nemůžu mít chvíli klidu, něco takového jako bezpečného. No to ani nepotřebuju ty flašky. Protože já buď rovnou umřu, anebo jsem plně zdrav. Tady chci tajnou chodbu, nebo tady. To je takový hezký místo. Oni ho vůbec nevyužili. No tady nebude, jo. Voda tady teče. Sklouzává. Co je to? Hele, život. Tak tam chci jít. Mám křídílka? Mám. Takhle blbě. Tam se musím dostat. Tak se mi to líbí. Dokonce dostanu neviditelnost, kterou tady nechci už. Já vím, že jsem tam nechal penízek, nevím, jestli se pro ně mám vracet. A tady myslím, že to bude ještě hodný na mě. Ježiši Maria. Tak tady je zase vedení, tam nebude tajná chodba. Já to věděl, že mě to zasáhne. Dobrý. Ty parchanté si měl už dávno odplavat pryč. Já to... Tak to ne, to zpřehnal. No se ti nijak nepomstím, ale přehnal jsi to. Tenhle ten zase nejde zapíchnout, nebo zašlápnout. Zapíchnout mě může. Se prostě někde rozhodne, že se otočí, hotovo, žádný systém v tom nemají. Tak vám to teďka vyžeru za trest všechno. Asi bych měl normálně jít dál a ne to tady vyžírat. Zapnu sem cucák. Je to tady kuchne někde? No pojď. Ty ne, ty napravo pojď, tak. Kde je to? Tady je. Tak mě to nacuclo, někam mě to vyflusne. To je dálka teda. A zadarmo. Ale nesmrtelnost. To si vemu. Tohle si tady požeru. A tamhle byla životnost. Tak tu si teda vemu, protože já jsem na pokraji smrti. Tak. A tady skočím do bodáku a bude. Ježíši, už zase. Co je zase tohle? Tam určitě já se musím. Tomu se určitě nevyhnu. Jo. Tomu jsem se asi vyhnout mohl, ale bylo to šťavnatý. Opatrně. Jestli mi tady někdo nenabydlí schody nebo nezamrazí. Tady by mohla být tajná chodba tamhle nahoře. Tady je takový podezřelý prázdno. Bych takhle skočil sem. Vypadá, že ne. Jo. To je úplně jasná tajná chodba, ale já mám nějak málo času, nemůžu tady blbnout. Prachy. Ne, to mě zase praští, že jo? Tak ne, tam je nějaká velká mezera pod tím. Tentokrát. A to stejně radši přeskočím. Tohle bylo zlý. Tři minuty sotva. Musím opatrně. 15 peněz, sakra. Jsem s tím nějak na štíru. Tamhle to teda nevím, jak mám vzít. 8 peněz a tady exit. Doufám, že tam bude ještě za ním něco. No. Někam to vede, rychle tam. Jo, a život. Protože... Nevím, tady se nějak musí víc skákat, nebo nevím jak. Tamhle to přece nemůžu vyžrat nikdy. Tak, kudy se odsaď jde? Už jsem se lekl, že mě tady zavřeli. To bude dlouhá chodba.
Jestli mě to hodí někam úplně na začátek, tak teda mám stejně smůlu. Zase tohleto. Já jsem někde na začátku. Skoro. A to vem už takhle rovně. By měl být v pohodě. Zase jsem dostal nějaký čas. Já jsem 2 minuty, teď mám 3. Jsem nechtěl na ten vodotrysk. Jsem se chtěl schovat před koulí jenom. Nechte mě. Už jsem se bál, že dole budou bodáky. Ježíš, tohleto. Nejhorší věc. Nejhorší je taky, když mě to klepne, já jsem na kraji a sklouznu do bodáku. Tak. Gamble. Tak zatím pokračuju docela zdárně dál. Zatím se to daří. Tak nějak. Plus minus. Hele, něco se děje. Si tohleto tady zastavím. A plechovku chci. No, tak vlastně já jsem chtěl to high-low. A už vlastně ani nevím, co chci. Kolik mám bodů? 150. Co se děje? High-low? Takže high. Víc než 3 padne. 9 padlo. Teď padne něco menšího. Padne něco menšího taky určitě. Ano, teď padne něco většího. 4. 5. Co padne teď? No. Dám většího. Je to asi jedno. Ne, jednička. Tak zase si zadržím plechovky. Dobře. Tak pořádný prachy mi to dá. 1 500 000. 1 600 000. Skoro 1 700 000. Už jsem na 3. místě v tabulce. Tak. Co bude za nástrahy tady? Tady už asi snad nic novýho nevymyslej. Co je tohle? To máme kredit. To nemám rád, ty střely, když jsem nad bodlákama. Nad bodákama. Jednou za půl hodiny se rozhodnu vyskočit a zrovna v tu chvíli tam vyletí střela. Tady nebudu. Jdu pryč. Já myslím, že se to odevře. Já se tady pozabím. Rychle sežrat flašku. Tak, tohle to rychle zabiju, než to vzlítne, pak to nejde zabít, mám takový pocit. Tak dobrý, tak zase chvíli žiju. No, tohle to asi neseberu. To je náchodba zase nic. Všude samý bodáky. A ještě střela. Tak rychle pryč. Tohle je ale výflus. Já potřebuji nácuc. To jsem nechtěl, ani jsem neviděl. Jestli to potřebuju, myslím, že ne. Ježíši, bodáky, nechte toho. No, ještě zasouvací plošinky, ano. To tady ještě chybělo. No dobrý, no jasně, jasně, na celý ploše jsou jedny bodáky, já se trefím přímo na ně. A ještě to zopakuju pro velký úspěch. Mám takový pocit, no, teďka nemám oko, nemám nic, křivílka. Že
sice hezký. Jo, tohle to zlítává, ta larva, ne? Já nevím, jestli jsem neměl jít ještě dolů tam něco dělat. Určitě jo. Nevídou peníze, jenom 21 peněz už. Sléz. Tak, poslouchá, jak se mi to líbí. Se teče voda, to není dobrý. Aspoň, že tady není ryba. Tak tohle si takhle vyžeru. Tady bude tajná chodba, nebude. No, oni s nima šetří už v Šaškově. Ne, zase zasouvací věci. Když na to padám a držím nahoru, tak on se hned odpinkne a on nezasune se to. No, když se musím podívat, jestli nebude něco tajného. No, bohužel ne. Tam jsou zase vůbec úplně netajný bodáky. 16 peněz ještě. Jsou tak divně rozházený, já mám rád pohromadě. Ale smrtelnost, to si asi vemu. Tamhle ty prachy si taky vemu. Teď už se asi objevím, Ježiš, tam jsou všude bodáky dole. Jste mě odsaď pryč, tady je tajná chodba, hudá. 6 peněz. Já se bojím, že tohle bude ten level, kde mi bude každá koruna dobrá. Teď nevím, jestli mám jít doleva nebo doprava. Tajný jsou prachy. Milion ryb. A stejně jsem se musel páka. Paráda, můžu do exitu, který nevím, kde je. Ale jsem na správné cestě. Tohle není úplně dobrá cesta teda. Člověku ujede noha. Takhle to dopadá. To je namydlený. Ono to nejezdí. Chyba hry. Zabagovaná hra. Ale v můj prospěch, to nechci, zlá moucha, co to je? Rychle jim to tady sežeru a jdu pryč. No, tak by mě stejně hryzli, nebo by mě to trefilo. Tady mě to nasaje, tak já tam jdu. Když můžu rovnou do exitu, tak... Nebyl tam nahoru exit, tam byla nějaká díra. Já jsem to tam viděl. Tady už jsem byl, ne? Já jsem se tam určitě neměl nasávat. Ne. Tady by to mělo být bezpečný, ne? Co když půjdu na druhou stranu? Tady je zase nějaký život. Tady je nějaký život. Tam byl ten exit. A zase mě to vyfusne sem. Takže tam nejdu. Takže já jdu sem. Tady jsem se minule napích. A tady nevím. No, přeskočil. Nechci sbírat peníze, já chci do exitu. Kolik mám času? Času mám dost. Tak, tady můžu propadnout. A nahoře vidím start. A já mám 0 životnosti, zajímavý. Tak, tady už jsem jednou šel, aspoň se to pode mnou nepropadá. Ale pod tím budou bodáky všude, že jo? Mám takový pocit. Ano. A když půjdu doleva... Já už nevím, co bylo vlevo zase. Jo, tam byla ta páka. Takže tady se nemám nechat nasát, jo? Hnusný mouchy. Máte štěstí, že nemám oko. Se vyskákali, já do nich ještě vletím. S
sem se nenasajou. A už mám oko. Dobrý. Poznám, kdy to vystřelí. Vystřelí až teď to střílelo. Až tam já půjdu. Tady jsem měl mít neviditelnost nějakou. Já ještě zkusím zatím nic. Dobrý. Exit. Tak, kolikže mám skóre? No jo, jsem na třetím. No. Abych byl na druhém místě, musel bych mít 4 miliony. To bych tady mohl vyhrát dvakrát skóre. To by bylo dobrý. A furt by mi to nestačilo. Takže já potřebuji high-low. Takže až tam budu mít holdování, potřebuji první zvonec. Nebo to může padnout samo. Tak, to je taky možnost. Takže vyšší. Teď padne nižší. A proč začínám furt od spora? Někdy to jde začít i vejš? No zase pětka, no. Tak já nevím, tak já dám teďka nižší. Jak to, že to jde? Aha, no, já myslel, že to jako uznalo, že je to správně. Dělal jsem dva pětka, dal jsem nižší a padla vyšší. No. Tak, smůla. Ale něco se děje. No, to je tenhle blinking. No, to je o náhodě. Náhoda je proti mě. Zase se něco děje. Ach jo. A nemá cenu. Malina, malina, malina. Nic. Flaška, flaška, malina. Jak to začíná pixlou, tak musí být 3 pixely, jinak už nic. Takže nic. Takže to jako nic, jo, no. 3 pixely, hoďte to tam. Hold, taky ne, proč nemůžu? Takhle to skóre nevydělám. A Šaškov už by mohl skončit. Už, nevím, asi ještě nebude poslední level. To hned odšuplo. Nevím teda, jestli mám chodit tudy. Jestli jsem neměl, ale tam já asi spadnu a půjdu tudy znova. Takže tam teďka nebudu chodit. Ježíš, já jsem to minul a trefil jsem se do na cucáváku. Ano, bohužel mám pravdu, že půjdu znova. Ale co když to vemu tudy takhle proti směru, tak to taky někam vede. Nejsou tady ani ryby ve vodě, to je zajímavý. Já jdu nějak proti směru, se mi zdá. To není úplně dobrý. Ano, není. Přesně tak. A tady vždycky, když spadnu, tak půjdu zase úplně na začátek a budu to moct dělat všechno celý znova. A tady jsou nějaký křídílka, tamhle to někam vede, já jdu tam. To bude nějaká zkratka. Jsou dvě na sobě, to nemůžu zabít. Možná, když jsem takhle nesmrtelný, tak to jde, ale... Normálně ne. To je skoro do bodáků. Co to je za šikminu tohleto? Ne, tak tam to nebylo dobrý tam tudy chodit. Tam tudy mám jenom spadnout. Tak jsem na začátku. Ještě 93 mincí. No, takže nepropadávat. No tohle mě nasaje, ale když půjdu tudy, tak tady najdu skrytý peníze. A tady je na tom pozadí zvýrazněný kroužek, možná to tak funguje i jinde. Až ho někde uvidím, tak tam zkusím praštit hlavou. Teď je to nad bodákama ten kroužek, tam to zkoušet nebudu. Hmm.
sejmu a hotovo. Nebudete nikdo otravovat. Dolu padat nebudu, tamhle byly mince. Nech mě. Zabito. Bodáky. A slepí je to. Takže já budu muset stejně dolů. Jsem úplně takhle nechtěl a nakonec proč ne? Takže ty mince jsou úplně někde jinde. Je nasávač. Zase někam na začátek, ne? Už nevím, co tady bylo. A tady je to všechno takhle trošku zlý. Tady to, když budu chtít přeskočit, tak mě to nasaje. Dobrý. Tak, teď já musím asi nahoru. Tyhle ty sejmu. Tamhle nahoře jsou prachy, takže tam jdu. Ne, já nejsem schopný trefit želvu. Ne, to jsem nechtěl. Ale mám čas, 6 minut. Se potřebuji dostat někam mimo, abych už nemohl padat tady na ten začátek. Jsem tady nechal kredit, jo, klidně, ale i tohle. No, protože já jsem šel sem, no. 66 peněz, kde to mám vzít? Tak. Je to ještě bezpečný. Tady už to bezpečný není. Tady je smrt dokonce, když tam byly tajný peníze. Ani nevím, jestli tam byl ten kroužek, ale tady nějaký kroužek je. No, to je úplně na nic, to je prostě pozadí. Ale životu mám ještě dost. Už se mi tam ty hlavy, už nemám mezeru mezi hlavama nahoře. No nejhorší, když mi dají bonus někam, kde ho nechci. Třeba tady. Tak. A teďka musím spadnout dolů zase. Nebo jak jsem to tady dělal? Tady je to nějaký vyžraný. Jo, tam jsem šel. A mohl jsem i druhou stranou, těma jabkama. Tak, tohleto se nechci nasát. To je zpátečník. Tady jsem udělal nějakou blbost. A dělám ji znova. Mám křídílka, nemám. Já se tam asi vracet nebudu. A teďka musím dolů. Fuj. Žiju. No, teďka to musím vzít asi tudy, touhle oklikou. No, nemusím. Vyskočím tam, vyskočím. Teď tady nechám zapíchnout, tak. Tohle mi nic neudělá. Tady je tajná chodba, je. Paráda. Trošku jsem se nažral život. Jsem málem ani nezaregistroval. Jsem furt neviditelný. Tak, co je to tady? Zabije mě to? Ne. Takže já můžu sem. Tak to bylo těsný. Tak, to je nějaký nasávač. Ne, ten až tamhle. 25 mincí, tamhle jsem jednu nechal, asi ji tam nechám. Navždy. 19 mincí, jestli skončím s tím, že mi jedna bude chybět. Co ty se tady plazíš? Všechno tady zašlapu. Zapnul jsem nasávač, jo, a to je ten, co jsem tady vynechal, který mi nešel, ale... No tak někde to tak opravdu označený bude. 10 mincí. Kde je ten nasávač tady? Jo, takže teď jsem nahoře.
přeskáču to horem a tam něco bude. Hlavně ať je tam 10 mincí. Kredit. Úplně tak nebere. 4 mince. Další 4, chybí mi 2, takže by mi chyběla 1. To je nějaká horká voda zase, nebo co? Au. 2 mince, pane bože, neříkejte mi, že mi budou chybět. Ne, hurá, neříkej mi to. Paráda, můžu do exitu. Všechno vyžeru. Asi bych to tady neměl zabíjet a měl bych to proběhnout, protože tohle bude horší. Au. Tady je ten exit. Tady nahoře asi nebude, jo. Ale možná tam bude zapínání vysavače. No tady ještě mincí, já jsem měl strachu. A někam to vedlo dolů, tam se nedostanu. Času mám taky dost. Ne, ne, rybo, ne. No, ale tady je to nějaký... pohodě. Jsem si myslel, že už jsem tady byl, ale nebyl. Mě to láká skočit dolů. Ale já jdu radši sem. Jsou přece jenom nějaký mince, nějaký věci a stejně nakonec tam asi spadnu. Exit. Já spadnu do díry úplně trapně. Ani jsem nechtěl. No, kdybych aspoň tam chtěl skočit, já jsem chtěl úplně ke straně. Dáme si gamble, 12 kreditů. To na chvíli vystačí, tak teď uvidíme, jestli to byl poslední level, nebo tam bude ještě jeden. Bylo to ale nějaký, ne úplně dlouhý, takže řekl bych, že bude ještě jeden. Něco tady můžu zastavit. Já chci zastavit tyhle dva, protože chci dělat high-low. A poslední musí teď být malina. Ne, proč? Takže tady to, tenhle nesmysl. Na Amize to šlo líp. Tady dávám samý lůzy. Tak ještě 5 kreditů. Teď jsem měl dát holdování, abych to zastavil dvě plechovky. A teď vypadla třetí plechovka. Nepadla. Tak teď bych zase zastavil dvě plechovky a teď by padla třetí. Nepadla. Tak teď bych zastavil dvě plechovky a teď by padla třetí. Nepadla. Tak teď bych zastavil... No tak sakra, furt padá to samý. A už to nepadne. Nic. Tak co? Je po šaškovu? Je. Level 3 complete. Stroj času jsem našel. Hrdina vstoupí dovnitř a zatáhne za velkou páku, nebo co to tam bylo, nebo tlačítko. A dostal jsem se do Egypta. Tady tu hudbu hodně remixujou z tohohle Egypta. Asi je nějaká výjimečná, na rozdíl od těch ostatních. Vždycky, když někdy najdu muziku ze Superfroga, tak je to z tohohle levelu. Většinou. No a teď jsem se nepřečet, co se tam děje. Co hledám. Takže jsem ve čtvrtém světě. Tak, co se bude dít tady? Budou mě zapichovat tady ty bodáky z země, ale ty mě naštěstí jenom omráčí. Skoro se mi už ani nechce sbírat tady ty. Jako nějaký body mi to dává, no. Se to tak blbě trefuje. Tak teďka mi uklouzla noha, ještě mě to zachránilo.
tady budou ty lisy. Nejtej, tady náchodba je. Já jsem myslel, že tam budou bonusy, a ne, že vypadnu tady za lisem někde. Tady bude ještě válcovat, no jo. Vypadne to? No nepadá, když na to koukám. Já nemám oko do prčic. Co je tohle? Nějaká hnusná housenka. Zabito. Další tajná chodba. No zase takový jenom průběh. A já tam stejně chci, protože chci 2 koruny už jenom. Tak to jdu domů, tak nejdu tam. A mohl tam být třeba život. A mě nahoře, se tam radši podívám. A hele, no jo. Au. Štěstí a nadšení střídá smutek. Hele, oko, on je aktivní. Yeah. Tady se dějou věci, ani to nestíhám. Proč je tam to pérování, když to nikam nevede? Tak to bude dlouhá chodba. Asi zatím nejdelší chodba. Tak doprava nejdu. Jdu sem. Já to chci. No, vlaky nevypadá špatně. Vede to dál? Vede, ale já bych chtěl sem. Tam to nevede, sakra. No jo, tady v Egyptě se pořádně žere, to je paráda. Furt nic. No, tak tady už bude konec bonusů. Tak mě to někam vypinkne, ale tam ještě to vedlo někam dolů, jo. Kam je to pinkne? Nějaký žrádlo? No jo, zase. A tady? Tady nic. Tak se tam podívám. Teď to povede tam, kam jsem chtěl. Yeah. A teď radši skáču, kdybych se někam měl propadnout. Tak ať toho vyžeru co nejvíc. To už nikam nevede, to taky ne. Tak tady jsem měl spíš přijít, aha. A jsem na začátku. Málem jsem znovu se napích. Tak to jsem se pěkně nažral. No a teďka bych tam skočil ještě jednou, protože tam jsou ty věci. Ale počkej, jsem šel jinudy tudy. No, tady jsou ty koule. Tady jsem se někde zabil. Já furt nemám oko. Je to možný? Jsem toho tolik sežral a oko nikde. Jdu radši dál, tam toho taky sbírat nebudu. Tamhle je exit. Mám ještě skočit dolů a doprava se podívat. Já se tam asi podívám. Ale to vypadá, že už je exit. Takže já tam zase skočím. A teďka sem. Ježiš, tam jsem mohl rovnou. Sakra. To je jenom taková místnostka. Ale teďka tudy už se zpátky nedostanu. Zase musím celý projít. No a tohle chci. Sakra. Musím si to odkrokovat, jak je to asi daleko. A tam někudy se tam propadnout. Kde to mohlo být? Že by tady, že bych skočil tamhle. No, tam nebude tajná chodba. Tam je nějaký písek. Takhle tajný chodby nevypadají. Ještě jsem nešel dopředu, ale kdybych možná šel, tak bych to přežil úplně. Co bych šel tudy a tady byla nějaká tajná chodba, on je tady prdlajs. To je až tady. No tak kudy se tam sakra mám dostat? Já chci sežrat ještě tuhle tu tajnou chodbu.
Furt nemám oko. Co to tamhle v rohu vidím? Jaký mříže. No, tady se tam prostě nedostanu nikudy. Co tady? Když bych se propadl, tamhle se propadnu, tady. Nepropadnu. Tak nevím, kudy se tam má jít. Zagamblím. Chci dvakrát skóre. Už mám 2 miliony. Kdybych měl dvakrát skóre, tak už jsem na druhém místě. V tabulce výsledků rekordů. Takhle to asi nepůjde, musím něco vytočit. No, a malinu. Škoda. Já jsem to mohl zastavit. No, teď už to nezastavím. Jo. A teď pořádný čísla. Velký a malý čísla. Takže teďka padne něco menšího než 9, to je jasný. 4, jaký blbý číslo, dáme, že padne vyšší, no. Ne, jsem si moc nezahral. Poslední pokus. 3 flašky. No, ten svět pátý na tom ledu, tam se musí furt skákat, jinak to klouže. A hele, tady mi dal nějaký bohatství jen na začátek. Já se to tady požeru. Hele, konečně mi dali oko, já nemám křídílka ještě. A tady na chodba, co je tady? Tady si vám kredit. Tohle, kdybych sem už nešel, tak vás ještě tady přetáhnu okem. Tak. Aby zbytečně na to nečekali. A vlastně můžu nechat, tak jsem to samozřejmě sežral. Tady je pěkný pozadí, ta vinylová deska, nebo co to je. No. Tak tohle mě tady veselé rozlisuje. Tohle mě nezapíchne, to vidím. To mě nenachytaj. Když si stoupnu rovnou pod něj, tak je sejmu oba na jednu. Bude protistřílet druhý, že jo? To známe jako i triky. Ježíš, zase propadla. Tohle nemám rád, já to nebudu tam sbírat. Zabiju, vyžeru, jdu dál. Tohle mě převálcuje. Vyvalkle sejmu, tak. Jo, tak cvičně. Diamanty. To znamená, že tady budou nějaký pasti, aby se mi tím omluvili. Tenhle peníze chci. Já se běhá nějaká mumie. Ještě si čeknu. Tam je tajná chodba, já to viděl. Tam jsem se zasek, to si jdu vyžrat. Tak a tady chci desku, tady bude ještě deska. Deska. Já tam nedošáhnu. Tam je hezká ta koruna. No ježíš, oni mi to nedají. Tam bych musel někudy jinudy ještě přijít. Ne. Už zase na mě zkoušejí triky jako propadla a házet mě na začátek. Já to radši nebudu dělat. Hele. Tak tam, kde je modrý štít, tam mám zkusit tohleto. Ach jo, nad hlavou mám zeď a tady to mám proskočit. To nemám rád, tyhle ty situace. Já jsem to dal, dokonce jsem si to tam i vyžral. Tohle zašlápnu do země a tady zkusím hlavu. Nic, modrý štít a žádný prachy.
Ježiši Maria, tam jsem ani nechtěl, ale já jsem chtěl dál, jenom jsem to neubrzdil. Si teda nepamatuju, že by tady v tom mě to takhle vracelo. Ty vracečky mám zažitý z toho hradu hlavně. Tak teďka už se tady konečně napíchnu, ne? Když tady jdu po třetí. Díky tomu skoro všechno vyžralo zase tohle. Nejhorší situace. To nevím, jak to mám udělat. Já jsem to udělal úplně nějak jinak, ale přežil jsem to. Ne, to mě to zapíchne. Tak. Co to bylo? Uf, žiju. Tam asi nedoskočím, to ne. Musím jít sem. Jak to? Že mě to tam vzalo. Aspoň, že nevyužívá tenhle bug, jestli je to bug. Že když držím furt nahoru, tak oni se nezasouvají ty plošinky. Tyhle ty sejmu. Tohle to si sežeru, i když nechci, ale co se tam potřeboval dostat? No, já ho nedostanu stejně. Tak ho dostanu odsaď, tak. To bude propadlo. Proč já mám vždycky pravdu? A zase celý znova. Ale sežral jsem korunu. Aspoň si tady cestou dožeru něco, co jsem tady nechal. Nemůžu tudy nahoru třeba to jako prosvištět. Bych se tam trefil, ale nevyskočím tak vysoko, to je mi jasný, takže to ani nebudu. Nevím, proč to tady zkouším. Co bych to takhle celý takhle přeletěl a měl klid, nemusel tady šaškovat. Když mám křídílka, tak je všechno lehčí. Aha, já se potřebuji napíchnout tady. Ježiši, zase tohle. Minule to byla halus, tak já to zkusím tentokrát úplně jinak. Povedlo se. Tak kde jsem to zase spadnul? Ježiši. Teď mě to nezabilo, já jsem se o to jenom trošku zarazil. A tady se něco dělá. Tato žala tady furt žije. Tak. Takže já musím sem. Tady se něco dělo. Tady jsem sežral ty. Tu korunu. Tohle mě zabije, spadnu do bodáků, to nebude dobrý. Víc jsem se skrčoval. Asi to má větší dosah. Tady nemůže být propadlo, protože tomu se nedá vyhnout. Já jsem se trošku rozjel. Hele, koruna, tu chci. Fuj. Žiju? Proč mi to tady dává furty? No vlastně, teďka jsem byl trošku přizabitej. Flašky. Kam teď? Jsem ve slepý uličce, to nemám rád. Za slunce ne. Ježiši. Zrovna když s tím počítám. To není úplně nejlepší teďka. Zabiju je, dokud mám oko. Já jdu někam jinam, než mám jít, ne? Au. Co tam je nahoře? No něco tam je. Hele. Tady jsem asi otevřel nějaký ten. Nějaký sloup, to vypadá, že to tady bylo zavřený. Tamhle můžou. Mně přijde, že jdu nějak úplně obráceně. Ne, jsem se chtěl trfit mezi ně. Se mi moc nepovedlo, teď se mi to odsunulo pod nohama. Co je tohle, pane bože? Tohle je normální cesta v Egyptě. No, kdybych neměl křídílka, tak teda nevím. Bych řekl, že nevím ani teď.
Já nemůžu házet voko, když žiju. Žiju, nebudu tady zkoumat, kdy nemůžu házet voko, protože jsem právě našel tajnou chodbu. Ještě jsem to čeknul, jestli tam nebude další. No jo, to už nepotřebuju, ale stejně to sežeru. Chci desku. Já nechci padat dolů úplně. Já to nechci dělat všechno znovu, ale chci se podívat, co tam je. To je hrozný. Takže tam musím jít. Pane bože, to bylo tohle. Já jsem tam ještě uhnul. Já jsem tam netrefil tu korunu. Podruží už tam nejdu. Tak teďka už se konečně napíchnu. Taky ne. Ježíš, zase tohle. Já už na to mám techniku. Když mám křidílka, tak je to dobrý. Takže zase znova. Tak jsem měl tudy, takhle, tady počká, až to vyleze, zaleze, přeběhnu. Tady bacha, teď mě to klepne. Ale lepší, když mě to klepne, já mám pevnou půdu pod nohama, než když mě to klepne, mám tam bodáky. Taky když já takhle skáču a dostanu se na úroveň nějaký plošinky a držím furt nahoru, že ji jako dosáhnu, tak on se hned od toho odpinkne ještě vejš a vystřelí mě to úplně. Takový trošku děsivý. Ne. Tohle bych si mohl vzít. No tak se zhoupni, tak. No samochromnou už tam jít, tam už jsem viděl, že šlo. Teď jsem to vzal přes všechno. Radši přeskočím, kdyby tady byla nějaká díra. Ještě se tohleto tady. Věci tady jsou, aspoň mě to vzalo po kebuli, ale dobrý. Tak, teďka už tam nejdu. Když ta koruna, to by bylo dobrý, to by bylo hodně bodů za to. Nejdu tam. Nikdo mě tam nenaláká, ale tady jsou bonusy, ty si sežeru. Nějaká páka ještě. Už myslel, že už tady mám cílovou rovinku. Takže to nestřílí, jenom to bliklo, to oko, au, a teďka jo, a střílí šikmo. Jau, aha, ono to jednou střílí šikmo, jednou rovně. Jau, nechte mě. Já potřebuji flašku. Teď ji potřebuji teda opravdu, ale. Já nechci umřít a ztratit všechno, co mám. To na mě šáhnul. Párchant jeden. No jasně, zbijte mě všichni. Nebohýho žabáka. Ne, radši to vemu tudy. Co je zase tohle? A teďka nemám křídílka, sakra. Uf, žiju. Tím to tady vykradu za to. Kredit. Ale mě to veme po palici. Možná. Když jsem se tomu tak bravurně vyhnul, radši rovnou do toho. Ještě se tady propadnu zase úplně na začátek. A teďka potřebuji dát krát dva skóre. Rozumíte tomu? Vytočit krát dva. Takže zvonek, plechovka, špatně. Zvonek. Říkám zvonek. Oni tomu nerozumí. Zvonek. Dobře, půjdeme na to jinak. Chci malinu. Tak jinak ještě. Chci plechovku. To jsem nechtěl.
Ani nefunguje žádná taktika na tohle. No, konečně. No, úplně to je ono, to jsem vlastně chtěl, tohle to, no. Jednička, no, takže teď mám jasnou výhru. Míň než jedna snad nepadne. Ono padne dva. Míň než dva snad nepadne. Padlo 9. Teď padne míň než 9. Padne míň než 7. Jo, padlo 10. Tak takhle ty dvojnásobný body neudělám. Tak aspoň 3 plechovky, když už nic jiného. Nebo tohle to je úplně k ničemu. To tady zase hodím lůz. Aha, teďka kdyby to vyšlo. Tak nevím, co vyhrál. Extra life jsem vyhrál, nebo ne? Dvakrát skóre jsem vyhrál, nebo ne? Já už to chci, to dvakrát skóre. Už nechci dál. Já jsem vyhrál kód, ale já jsem chtěl to dvakrát skóre. Neměl jsem dát tamhle kolekt. Já jsem měl dát asi kolekt. Ježíš, já jsem idiot. Nevím teda, jestli to i u tohohle funguje. No tady dostanu jenom těch 150 tisíc, jo. Já jsem si tam došel pro kód, který je mi na prd. Tak to musím zjistit příště, jestli můžu dát kolekt. Nebo jestli na to musím jako failnout, abych to dostal. To jsem měl deal myslet. Určitě to bude tak, že jsem měl dát kolekt. Jau! Strefím přímo mezi ně, kde se mi nic nestane a on do mě hryzne. Takže jsme zase tady. Sice úplně jinde, ale dobrý. Ježíš, já jsem se do toho rozběhl, když to ještě píchalo. Tady se s tou grafikou těch flusáků moc nebabrali. Jenom takový trouhelník. Jednomu se vyhnu, druhý mě sejme. Jo, tady se odevřeli dveře. Tohle jsou lisy. Takhle přeskočím, tady bude nějaký flusák, já vyskočím, to mě sejme. Já nemám křídílka, ale to radši si to vemu. Nechci tady potom bloudit a hledat poslední korunu. Tohle si asi vemu. Dejď jsem dostal neviditelnost, já jsem si... No proto. Tohle byla určitě tajná chodba, tady. Není, sakra, pryč. Ježišmarja, to jsem nečekal, že bude tady. Jsem propad přes 10 úrovní. Kam zmizel ten chodič? Tady je. Teď to můžu projet. No počká, tohle tamhle dole jsou věci. Bude tady tajná chodba nejdřív. Ne. Musím ze spoda tam doskočit. Tak. Vypadá, že to dál vede. Au. To není dobrý. Jsem to polovinu vynechal. Já radši jdu. Je, gramofonová deska se mi líbí. A v plný svý kráse. Mám to tam čeknout, tam jsou určitě tajné chodby. Moc tomu nevěřím sám. Proč jsou tady ty skákací? Skákači. Nebudu to tady radši zkoušet. A tady by mohla být, tak tady si to zkusím. Není, ano, samozřejmě úplně zbytečně. No, tohle jsem mohl taky proběhnout, kdybych tady neskoušel každou zeď. Jsem měl jít spíš tudy tam, než tam tudy jsem. Ježíš, tady jich je všude, tam nejdu. Do prčic a samozřejmě vždycky na budáky. A zase, kdybych se možná nehejbal, padal jenom normálně, rovně dolů,
Já to tam radši nechám. Ne, vemu si to. Tak by se mi třeba možná nic nestalo. To mi nepomůže. Takhle mi to pomůže. Musel jsem se rychle rozhodnout, dokud mi nezmizela. Tady je určitě propadlo, tam nebudu šlapat. Ježíš, co je zase tohleto? Mám křídílka, nemám. To by mi tady stejně nepomohlo. No, to bude blbý. Už můžu do exitu. Proč jsou ty peníze tak na kraji? A proč je sbírám, když už je nepotřebuju? Dopadlo dobře, zatím. Tady bych mohl někam spadnout, tam nejdu. Nezabije mě to. Nebyl jsem tam náhodou už. Já nevím, kam mám jít, já jdu sem. Já nevím, kde je exit. Oh. Tak tady jsem nebyl. Vypadá to tady exitově. Tak, kde se objeví ten exiťák? Proč je tady tohle? Jen tak. Exit. A zdvojnásobit skore. Okamžitě. To už by mohl být poslední level z toho Egypta. Zase nic, tady mi zase nic nepadne. Jo, potřebuju tamhle zkusit tu náhodu, jak jsem jel nahoru. Jestli to jde kolektnout. Určitě jde. Určitě jsem to zmrvil dobrovolně. A ono mi to teď nepadne a nepadne. Aspoň abych se podíval, jestli to tlačítko kolekt je podsvícený. Tak. To je high-low, to jsem zrovna ale nechtěl. Tady vím, že je to collect. Co je devítka, takže mi padne něco nižšího. Čtyřka, takže mi padne něco vyššího, to už nevím. Jedna. A to 10, to je jako 10 000, nebo co to je, skóre? Nevím. Asi to nikdy nezjistím, protože si to nikdy nechci vzít. Jestli to vůbec jde. Jo, takže podsvícený to je. Můžu dát collect a měl bych 40, což nevím, co je. Asi to bude 40 tisíc. Takže by to bylo 400. A teď mám šanci to zvednout na 50, anebo prohrát a dostat 10. Tak chválně mám 2 miliony 56 tisíc. Takže jdeme gamblovat. Jo, je to 1000, takže 20 000 jsem dostal. Tak jsem to minule zmrvil, panebože, já jsem mohl mít dvakrát skóre, nebo aspoň život, asi vyjedu až nahoru na level kód. To se mi snad zdá. Mohl jsem mít 5 milionů. A teď bych hrál o 10. Ne. No, nějak na to člověk přijít musí. Aspoň jsem na tom přišel na mize, když jsem to hrál jako dítě, jak jsem na to nikdy nepřišel. Jsem prostě jel, až to failo na něčem. Ale poslední pokus vyšel na něco, jdeme gamblit, nebo 30 tisíc. Gamblit, 40 nebo prohrát. Prohrát. Tak nic, no. Ještě jsem v pyramidě. Tak teď to bude poslední pyramida. Nebo ještě potom jedna? Tak to se mi krásně. Ale já tady chodím po kopci písku. Tak tady bych asi neměl padat dolů. Ale ani hlavou do bodáku. Tak to byla nejrychlejší smrt od začátku. Křídílka, ty by se mi hodily, ale
Nebudu tam riskovat. Tohle ale chci. Ono mi to neskočilo. Dva životy takhle úplně trapně. No, tak mám takový pocit, že se možná ani do dalšího světa nedostanu, jestli to budu hrát dál takhle. Úplně jednoduchý, ještě jsem měl nesmrtelnost. A tady chodím po té hlíně a předtím nebo písku, předtím v tam těch levelech jsem nechodil, ne? Jsem si nikdy nevšiml. A to chci tady zkrátkou vzít. Jau. Nebudu ho zašlapávat, jdu dál. Tak, vystřel si hezky. No, tak tohle zašlápnu musím, ale nemusím ho dodělat. Gramofon. No to jsem to přímo ukázkově vyžral a nechal tam banán. Klepne, to je nízko. Tak zase jsem na začátku. Tak znova. Oni chtějí, abych si vzal ty křídílka prostě. A zase ztratil tady třetí život. Jenže já to neudělám. Já chcípnu normálně na životnost, jo. To je mnohem lepší. Někteří už mám jednu životnost jenom, když jsem se teďka narodil. Nebo ne, já jsem vlastně spadl dolů. A už nevím ani, co jsem udělal. Flusej, tak. Já potřebuji flašku. Tam jsou všude dole bodáky, já tam něco vidím, no jo. Tohle to jsem otevřel, no to je hezký, ale co když tady bude flaška? Co tam bylo vůbec? Ani nevím už. Aha, tady nebylo nic, no. Možná tam ta flaška předtím byla, ale jsem si hezky veselý vyžral. A tyhle peníze mi budou chybět, já to vím. Ale já je tam nechám. Prčit, kde se otáčí? Tamhle takhle blbě. Uf, dobrý. Nezabíjejte mě, když jsem takový hodný žabák. Co bych to tady otevřel, to propadlo hlavou. No tady žádný není na schvál. A myslím si, že ty koule, když dojedou nakonec, tak už jsou neaktivní, ale radši se nepřeskočil, tady mi zbývá jenom spadnout dolů. Hele, flaška. Bude tady ještě nějaká tajná chodba? Vypadá, že ne. Jenže. Já nemám ani to. Oko. Vyšlo mi to. No a co teď? Nemůžu skočit. Musím to jenom předběhnout. No mi to vychází, ty moje taktiky. Teď tady někdo vyběhne a vyskočím a odpálím se do stropu. Jako třeba tady. Je to dovolený. Co je tady? Tady chodí tenhle parchant, který na mě minule hrábnul. Já tam radši nejdu. Co ty za divný bodáky jiný? Tak tady je to zazděný. Musím zapnout páku. Tak uvidíme. To by neměl být problém, co tohle to nefunguje, ten lis. Zatím asi ne. Tak, teďka jsem zapnul páku, takže lis už určitě funguje. A proč tohle vede ještě sem? Tak já tam jdu. Aha, tak já jsem se tady dobil. Ne. No tak teď už tam skákat nebudu. Tak, co tenhle lis? Nějaký popraskaný? Jsou všechny popraskaný, nebo tenhle jenom, že nefunguje? Musím prohlídnout nějaký, který bude funkční. Tady bude něco chodit, no jo. Dokonce ne sám. Ježišmarja. To není dobrý. Radši pryč. Ah, tady pevná půda pod nohama. A tamhle smrt.
Tak, dobrý. A ty dva tady spolupracujou. A jim to pak platí. Zase bodáky všude nahoru. Dobrý. Žiju. A jak tohle to udělám? Asi když to půjde tam... Jo, radši jo. Tak. Konečně si někoho se střelím bokem taky. Díky tomu mě to nezabilo. Jsem si nevšiml, že je tady fusák. Tamhle dole je funkční lis a je taky popraskaný. Jau, ono mě to zabíjí, i když je to dole. Tak to je podvod. Já musím na tu housenku určitě. Ježišimaria, tady to je. Tam je to nějaký nažraný dole. Zase propadnu. Ona jde ke mně. Ježiši. Jsem se měl nechat klepnout. Ježiš, já jsem jinde. Jsem tady. Tady na tom blbým. No. Tohle jsou spolupracovníci, to víme. Tady nechci tu neviditelnost. I když jo, ona by se vlastně hodila. Jak jsem to říkal, když to bude tam. Tak. No, tohle mě tady úplně zbytečně kleplo. Au. Tak to proběhnu. Dole jsou bodáky. Tady toho mršáka nezabiju, on zaleze do bodáku. To je takový parchant. Zabiju jinýho aspoň. A proč je tamhle ta díra taková divná? Já bych řekl, že si vemu tohle. Sem stejně nemůžu, takže skočím nad tu díru, ono se to propadne a dostanu milion. Ale tam nic není. Jenom tohle. Vlastně. No já můžu jít vůbec někam jinam. Mám takový pocit, že za chvíli mi začnou ubývat životy. A ten se mi dost... asi tak. Stane se mi to osudným. Ten Egypt. To jsem chtěl říct. Pokud to někdo nepochopil. Takže takhle. Tady už chodím naposled. Tohle mě naposled bude zabíjet. Ano, splnilo se to. Nevím teda, jestli naposled. A teďka musím skočit doleva. Dobrý, žiju. Tohle mě klepne. Nezabíjí mě. Co to střílí za šipky? Jsou nějaký jiný? Jau. Přesně jsem viděl, že mám čekat a přitom jdu. Takže teďka znova musím tam. Teď už by to nemělo být takový problém. No, konečně můžu jít dál. Nic nemám, křídílka, nic, au. A tamhle je oko. Mám aspoň oko. Tak si vystřel. Zase jiný oko, tohle ještě jinčí. Horší, že mě může trefit ve vzduchu, když já si tady plánuju útok. Teďka si skočím sem, ten duch nejde zabít, to je blbý. Já musím skočit, když on je u mě, protože kdybych skočil teď, tak by mi to nevyšlo. A tamhle flaška. Nažrat se flašky, dobrý. Tak, tady ještě 60 peněz, já už jsem tady úplně vyšťavený. Ne. Úplně v klidu. Já zašlapu. Jau. Mám oko, určitě, že ho mám. Tak, teď jsem se pomstil.
Tak, 54, ty já to nedám. Kolik mám času? 7 minut, no, aspoň že tak. No, ta neviditelnost je tady úplně na prd. Když jsou tady bodáky. Objev se. Vyskočím tam, vyskočím. No. Teď musím doleva, dívat se pod nohy, držet furt nahoru. Tyhle ty sejmu, tenhle ten jeden si asi radši vemu, ten je docela ještě bezpečný. Tak, skákat dolů nebudu, tady je nějaký bonusek, to si vyžeru. Dolů radši nepůjdu vůbec, takže já půjdu rovnou sem. Tak, bylo akční. Ano, správně jsem sem šel. A tohle bude horší. Jenom jsem to proběhl, tak dobrý. A co tohle? Aha, jsem se mohl vrátit. To je v pohodě. A jsem si nevšiml, že jsou tam bodáky. To jsou sice ty hodný bodáky, ale i tak. A když už jsem to zvládl, tak jsem si to vyžral. Tak počínám, až se objevím. Potřebuji vidět nohy. A zase skákání nad bodákama. Tak to není dobrý vůbec. A ještě ke všemu to bude někam jinam. Ano, co teď? Teď jsem v háji. Doufám, že je to pode mnou. Není to pode mnou. Proč jsem nepoužil aspoň křídla a nešel doleva? Je to tak složitý. Teď vůbec nevím, kde jsem. Už vím. Nic nemám. Musím jít doprava, kde je díra. Už mi ubývají životy. Tohle mě klepne, radši jdu doprostřed, nebo mě to schodí ještě na bodáky. Lepší být klepnutý, než probodlej. A dvakrát mě to klepnout zase úplně nemusel. A teďka musím doskákat doprava. Tam je exit, do kterého nemůžu. Tak jsem se normálně doskákat nemusel. A mě na to nestačí prachy. To je přesně ten problém. A tady byla tajná chodba, tam jsem mohl skočit. Místo toho já si vyberu bodáky. To není dobrý. To není dobrý. Nevidím to dobře. Málo životů. Blbosti. Teďka musím skočit do toho prostředka. Což je tady. A tady musí být dostatek peněz. Což není. Takže si tady není tajná chodba, tak já jsem skončil. To je pěkný. A ještě ke všemu já se tam ani nedostanu. Já se z toho Egypta opravdu nedostanu. A kdybych se dostal do toho exitu, tak stejně nemám prachy. Zabij mě, tak s tím počítám. Ale tam třeba můžou být nějaký skrytý... Těžko, ale... No, co tady mám dělat tady s tím? A já mám takový pocit, že tudy to nepůjde. Musím jít zpátky, proto je tady to pérování. Abych se dostal zpátky. Čekat. Vůbec není dobrý, vůbec, vůbec ani trochu. A teď jsou dole ty parchanti. Tam nemůžu proskákat ani kdybych měl všechno. Tak já nevím, jak to mám udělat. No, tudy se tam nikudy nedostanu. Jau. No, to jdu zpátky, to není dobrý. 23 peněz tam asi nenajdu. Ta jedná chodba tam taky nebude. Už jsem někde něco přeskočil, ale stejně jak se tam mám dostat, tak to teda nevím. Tak to jsem nečekal, že tady skončím takhle blbě. No, takhle se vracete, úplná kravina. To je ztracený život úplně zbytečně.
No, nikde nevím, no. Možná se to tam nějak dá proskákat a ještě se tam nazbírají ty prachy. Tady dole jsou prachy, že jo? Nejsou. Ale někde tam jsou. Když půjdu tudy, to vyžraný. Tady už nic není. Tady mě to zabije úplně normálně a poslední život zkazím ještě posledním pokusem. A tím jsem skončil. Na 23, to je hodně docela. Jsem někdy musel hodně vynechat něco. No, takhle se vracet, to si snad ani nepamatuju, že bych někdy dělal. Spolupracovníci. No, tady můžu dolů. Jsem všechno vybral. Navíc mi dojde čas a to asi skončím úplně ne, nebo mi to jenom zabere život. No tady jsem dole nebyl, ne? Tady. No, víš, že ne. Sedmnáct. Deset. Tam bylo ještě jedno. Zkouští. No, tamhle nevím, jak se dostanu. Tam se mám asi propadnout. No, teď tímhle se aspoň vrátím zpátky. Zase jsem někde sebral čas. Ale to mi moc nepomůže. Ještě šest, ale to už by u toho exitu možná šlo nějak sehnat. No, tady je tohle, to tam nejdu. Takže zpátky do exitu, že bych to zkusil ještě. Já to ještě zkusím. Na nic jiného stejně už nebudu mít asi čas. Sice jsem ho trošku nabral, ale pak se ještě o to vrátit těžko, jestli tam dojdu teda. No ale jak tam skočit, protože tady není nic, jako že bych něco zapnul a ono je to tam zabilo. Možná, že tam byla někde nějaká nesmrtelnost. Já jsem si měl vzít a proskočit to s nesmrtelností. No, ale že by to bylo takhle udělaný, že když to nemám, takže to potom už neudělám, to je nějaký divný, se mi nějak nezdá. Fuj, tam dole byly bodáky, já vím. No, tak tohle takhle prolítnu. Tohle je horší, tady mě to nesmí trefit. Když jsem nad tím. Křídílka akorát. A jak jsem to teď dělal, když to letělo sem? Tak, au. No, tak aspoň můžu rovnou jít. Využiju chvilkovou nesmrtelnost. Jau. Tak znova. Teď já tam dojdu a akorát u toho umřu, ne? Na to, že nebudu mít životnost. Teď už nevím, kam jdu. Tady už to je nějaký neznámý pro mě. Ahoj, to jsem přesně čekal. A tudy asi nemám mít, mám takový pocit. Bohužel pocit mám správný. Je, on je to zase nějaký rozsynchronizovaný. Nebo to je asi normální, tak. Tady mám spadnout dolů, nebo kam mám jít, sakra? Já nevím, kam mám jít. Jsem to říkal, mě to tady zabije na životnost, no, takže už jsem asi tady. Tohle mě dobrovolně zabije. Tady skočím rovnou dál, nevím, proč jsem se vždycky nechal zabít na těch posledních. No a teďka půjdu nahoru a tam mě zabijou ty netopejři, no. No, tohle to neproskočím. To proskočil. Jenže tady nejsou žádný prachy. No tak to ne. 6 korun.
To jste mi neměli dělat tohleto. No tak co mi zbývá, no? Tak já půjdu zpátky. Zase. Mám křídílka. A tady plachtím a nemám čím. No a teďka už to nedám, no. Protože kdybych náhodou to zvládl někam ještě dál zpátky. Mandula. Tak už to stejně nestihnu se vrátit do exitu. Praští, nepraští. No jo. 54 sekund. Tak jsem aspoň vyplejtoval všechny životy. No. Tak tohle už nejde. A tady nalevo, když jdu, tak tam je ta spáka, že jo. Mám dojem, že jo. Jako za půl minuty už se nedá udělat nic. No, škoda, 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 že jsem tam na začátku něco minul. A dokonce jsem se vrátil, nažral jsem se, ale nestačilo to. 6 korun. Takže to tady to neto. To musím teď. To bylo těsný. Dvě sekundy mi chyběly. Tak jsem se radši zabil sám. Game over. Škoda. Škoda, že jsem to neudělal a škoda, že jsem si předtím nevzal dvakrát skóre, měl bych víc. No nic. Rank Super Frog 3. Tady jsem samozřejmě na prvním, ale na Rotaxpamu budu na třetím, jestli to hraju na rekord, což ani teď nevím. No takže tohle byl Super Frog, perfektní hra. Úplně trapně jsem chcípnul, udělal jsem hrozný chyby, hrozný to bylo. Takže si to hraju ještě někdy. A hele, tady je to napsané. Restart coin 500. Bodu. Restart coin. Asi když umřu, tak od tamtoho místa jdu, jo. No. Tak se ještě podívám, jestli tam je někde ten kredit. Já jsem to teď už bral jako, že jsou to kredity. Do toho gamblení. Aha, tak tady pojedu titulky půl hodiny. Takže super grafika, super zvuky, super hudba, všechno super. Perfektní hra. Škoda, že jsem se nedostal dál. Myslel jsem si, že v tom hradu ty propadla jsou obzvlášť ve druhém nebo ve třetím levelu. Že to je nejhorší, ale pak jsem koukal, že je to i v Šaškově. A i v tom Egyptu. Potom v té zimě už ty propadla moc nejsou, si myslím. A co je ve vesmíru, to už ani nevím. To je myslím nějaká střílečka. No jo, to je myslím, že střílečka, to vůbec není takováhle hra. No a pak se zabije ta ježibaba, takový boss a jako nezry. No takže zase příště to budu zkoušet. A už vím, že si mám dát pozor na poslední, no jenže to si dám těžko pozor. Já prostě jdu nějakým směrem v tom Egyptě. A něco vynechám a ani nevím, že jsem to vynechal. To bych si to měl zahrát co nejdřív, abych jakž takž si pamatoval, že někde už jsem byl, tak abych šel radši jinam, tam, kde jsem ještě nebyl. A pak šel teprve tam jako teď. No jo. Tak zase příště a příště už to určitě dohraju. A? No tam to není. Tak já nevím, kde ty kredity beru. Třeba jsou to i jako kredity. Nebo je to podle skóre, nebo nevím. No nic. Tak zase příště.